Váva, vývá, přátelé, kamarádi, buďte pozdraveni, je tady čtvrteček, no a jdeme si zastreamovat. Jsem rád, že jste tady hned takhle na začátek od startu, děláte mi tím radost, děkuji pěkně a hned bych takhle pozdravil, ahoj dragi, no ahoj René, ahoj Matyasi, ahoj Miroslave, ahoj Petře, ahoj Lapeň, ahoj Jakube, ahoj Vídmene, ahoj Juriku, ahoj Koudějáku, ahoj Michal, ahoj... ahoj Danger, ahoj Majku, ahoj, ahoj Jakube, ahoj Samhain. Já nebuď pozdraven, Janko, zdravím tě. Zdravím pana vezíra, ovocného vezíra, ano. Daniel Sene, ahoj, Nesí, ahoj, Lubomíre, zdravím, Dangere, Čágo. Gorilázy, ahoj, asi ještě jednou, ale to nevadí. Michale, buď pozdravím, Rakoplaši, ahoj, Richarde, ahoj, Permone, ahoj, Tomáši, ahoj, Tomáši, druhej, ahoj. Tak.
Tak co, asi už to nebudeme dále protahovat, což? Kuken. Jo, vidíme se, nebo se nevidíme, asi se vidíme, že jo? Tak, doufám, že se máte hezky. Venku tak divně prší, mrzne, fouká, takže je správný si podle mě vybrat to, že si člověk sedne k televizi, k počítači, k čemukoliv a bude se třeba koukat na streameček, že jo, který vám zpříjemní tento večer, věřím, a ti z vás, co koukáte pak ze záznamu, tak pochopitelně i třeba ráno, nebo odpoledne, nebo cokoliv. No a doufám, že se vás tu sešlo hodně fanoušků Cizí agonie. Uvidíme, jak moc mi to dneska půjde a nepůjde a co se přihodí a nepřihodí. Server vám prozradím nějak v průběhu. Dáme si to klasicky od frešáčka, ano. Pane Purinku, zdravím, ahoj. Vidím, slyším na 100%, Michale, výborně. Jednak nemusíš doktoru a jednak to vypadá, že všechno, co má fungovat, funguje. Cože? Tady jsem dobro. Hle, jo, já myslím, že to je Cuketa, tak to ne, to úplně Cuketa nevypadalo. Tak. Beru všechno, co se dá i nedá. Kam pak dáme bedánku do vazy? Do nějaký žumpičky tradičně. Já až uvidím někde něco, tak si tam zažumpuju, takže mi tam když tak připrav. Ne, nic není domluveno, je to čistě náhoda, držte palce, aby držel internet, protože minulý týden byly nějaký asi erupce na slunci a moc se tomu nechtělo, asi tak po hodince a půl, ale to bylo fakt jako podle mě výjimečný. Yeah. Oj. To se mu asi nelíbí, co? Lehni. Tak, moment. No vidíš. Chlapec. Vůbec jsem si ho nevšiml, jak tam normálně ulovil slepičku pod stromem. Hezký. To naštve, no, to zamrzí. Já jsem si... Jurik ti kupuje Olgu 24 za 20 korun českých. Juriku, moc krát ti děkuji. Yeah. Jakub Šrámek ti kupuje CR-527 za 25 korun českých. Jakube, moc krát ti děkuji. Je to CR-ko v obálce opět, tak to se budu muset pak podívat, co to udělalo. Děkuji pěkně, děkuji. Správný Gustav. Vláďo, děkuji mnohokrát, 18 měsíců sponsoringu. Klobouček, díky moc. Tak, tenhle ten pašák si myslím, že to neměl náboj, no. To jsem si jako myslel. Ale počkej, hele, uděláme to takhle, stáhnout z kůže, ano. A mohl bych i jeho stáhnout z kůže vlastně, doufám, že vydrží ten nůž, měl by. A když tak, jo, jsou taky ze slepičky kostičky. Tak to udělám takto, kostěný nůž, kuchnu tady borce a budu mít v podstatě veškerý potřebný věci na začátek. Tak. Krom jídla teda, toho úplně nemám v plánu zpapat. Mimochodem je to Černorus, teda vanilka, abych nezapomněl říct první a třetí osoba, což jste si asi už všimli. No a to je to, co jsem chtěl dodat teďko, ano. Lano, uděláme si brašnu přes rameno, možná bych mohl rovnou ten, že jo, jak se to jmenuje, Paťůžek. Jakube, buď pozdraven, Brody ahoj, Adriane ahoj. Co jsem to provedl? To jsem chtěl. Tak. Brašnu z pytloviny, ano. Patriku, zdravím tě. Toto potřebuju a potřebuju toto, kdyby náhodou
A tak si můžu vzít trošku i tohohle, teď ono zase, no, to víš, jo, ne, nenechám z něj ani nic tady, dlouhý klacek, tak. V jednom z minulých streamů jsem zmiňoval začátky DayZ, když jsem hrál ve větší bandě, jak dopadli tví kamarádi, ještě hrají, nebo se na to vyprdli? Bylo by hezké pozvat k natočení pohádky. Ty jo, já si myslím, že už přesedlali z DayZ na něco jiného. Ale jako už před delší dobou, takže si myslím, že asi už nehrajou. Matok z Pitoviny, ano, šup. Každopádně zdravím, kdo z nich se kouká. Už pozdravit, že jo. Levy, Fojty, JT, Dudu. Snad jsem někoho nezapomněl, snad jsem to řekl správně, jako. Asi jo. Čveska, ano. Vladimír, nebuď pozdraven taky, čágo. Šumavský rybáři, ahoj, ahoj. Pavle, buď pozdraven. Tak. Co jsem to chtěl? Tohle to si dám sem. Ještě kdybych měl jedny vnitřnosti, jak si udělám další lano, ale to bohužel už nemám, abych si udělal opasek s blaznem pájků. Jo, a on dotyčnej neměl ani... Měl, už jsem si myslel, že neměl obvaz. No jo, hezký začátek, to bych nemusel úplně... Zahynout hned za rohem, s tvarohem. Hele, houbeles. Davaj, hned jí taky tam pošli. Do chřtánu. A já nekluv jsem se, jestli neměl tam náboj, myslím, že tam bylo nula. Jo. Já nezdravím tě, ahoj, Jano, už je čtvrtek, víkend je před námi, haleluja, konečně. Počkej, jak já to chci mít, takhle asi ne. Náboj nic, mapy, ježiš, to není mapička, to jsou semínka čeho, cukety, nebo co to bylo, vej, no jo. A brok, může bejt. Hezký večer, Martin, tobě taky, ano. Tyjo, to je takhle traktor normálně tady hozený do toho, jo. Je, davaj, z tohohle už nic moc neudělám, to je fuk, ale tyhle z ty vydrží podstatně díl. Šupy to presto. Ale vydrž, paninko. Ježišmarja. Se tak moc se nestalo, ne? Když jsem šel jenom trošičku kolem. Tady by měla být ještě... Oh, nice, cože? Tady by měla být studna, tak tam se musím zběhnout napít. Protože je škoda toho nevyužít, že jo, když už je člověk u toho. Tak, tohle z toho vylej. Pojď sem. Pojď, paninko, prosím tě dovnitř, pojď, neboj se, tady ke stolu. Tady na tu židli police. No, ona se jí zrovna nebude chtít, viď. No! Tak si dělá srandu. Ona prostě potřebuje okusit má splašená kladiva, no. Hrají za něžné pohlaví, záměrně, abych nebyl k rozeznání mezi ostatníma, že jo. Až mě tu Dangerous Gorillazy budou naháněné, snad ne. Snad ne. Nechal jsem se ho stříhat. Ježišmarja, počkej tohle, to si vem. Počkej. No, on tam nechce dát na hlavu, když tam něco má. Nechávám se pravidelně ostříhat, takže to zase taková rarita úplně asi nebude. Mě vidět ostříhaného. Pane Purinku, děkuji mnohokrát, 6 měsíců sponsoring, děkuji. Ústav taky děkuje, pochopitelně. Pan Puding by rád pozdravil správce serveru Brno.cz pro PS. Jo, takže... Pan Puding přeze mě zdraví, jo? Do Brna. Dávaj to nezblajzni. To by mohlo jako teoreticky... Teoreticky jako stačit na to, abych se odsaď vydal pryč, no. Trošku mě to děsí, jak to jsou pomlácený ty zombíci. To tu bude nějaký
agresor poblíž. Myslím si, že je. Že pán ze slepicí, nebo jestli to byla paninka. Pán ze slepicí, kterýho jsem teda teleportoval na vzdálenější pláž, někam to nebyl ten, co to tu takhle porychtoval. Ale víš co, hoď to do sebe jednu, ale to už by nás někdo snipnul určitě. A zas kdybych tady kouknul ještě po barácích, jestli to nebude náboj do toho CR-ka. To by byla hotová fantazie, no. Dobrý, tak to ještě naplň. Všechny prachy schrábne Gustav. No Jirko, děkuji pěkně, 9 měsíců sponsoringu, děkuji, děkuji. Slyším nebo neslyším? Něco, neslyším asi nic. Ježiši Kriste. Pan Pudink ti kupuje Ádu 4x4 za 50 korun českých. Nevím, jestli to úplně bylo slyšet, jak jsem kopnul do stolu zase ze spoda. Děkuji pěkně za Ádu, pane Pudinku. Děkuji, děkuji. Ty asi agrujou jenom proto, že mě cítili už od východu, co? Zombíkové, Skauz, jaký mám průměrný FPS, takhle v tunen ten moment nějakých, no, tak 120 to bude průměr. Stává se mi, že když jdu do většího města, tak mi to padá k 90. Ale když jako nikde nic v podstatě není, tak se můžu motat kolem 150-60, no. Jako moc to nešetřím, no. Já nevím, jestli tam agro je na mě, nebo co. Zase mi už líto teďko nejako riskovat. Už? Dotaz, jo? Co znamená ta vanilka? Pěkně prosím. Vanilka je podle mě jako neupravený oficiální server. Bez modů prostě, jo? To, co máš na oficiálním serveru, tak prostě je vanilka. On to i někdo v komentářích tak jakože vysvětloval. Ale já to nedokážu říct úplně, jak to bylo teďkon. Prostě nemódovaný, bez jakýchkoliv úprav, tak jak to jako bohemka v podstatě stvořila. Já nevím, já slyším nějaký cupitání. Asi mi cupitá v hlavičce, cosi. Počkej, vlezem tady. Mně by se fakt ten náboj hodil, no, nějaký. A nejenom jeden, ale aspoň 200. Ne, to ne, to bych nevystřílel. On to žádný nikde není, viď. Už vás tady 103 koukám, děkuji pěkně, děkuji, děkuji, tyjo. Po jaký době to je? Po 20 minutách, z toho 10 na začátku se nic neděje. Děláte mi fakt rádo, že se chodíte koukat, tak snad vás budu ještě dostatečně dlouho bavit, no. Kaž. Jo, to jsou oni, to jsou přesně oni. No, já to úplně cítil v kostech, že ho najdu. A už můžu machrovat. Není někdo u studny třeba? Jo, na Livony, že by byla větší interakce s hráči. Asi je to jako podle toho, jak zrovna nějaký server, jaká je tu hodina, řekněme, jestli je noc, nebo není noc. Takhle při streamu samozřejmě se vybírám většinou něco, kde není noc, že jo, to nás úplně... Jako, nechci říct nebaví, ale v noci je to o něčem jiným, než o tom začínat s frešákem. A zrovna teďko jako nebyla, no, nikde Livonka s lepším časem než tento server, takže proto jsem si ho vybral. Jirko, čau tobě taky, ahoj. Vanila, hlavně o tom, že si můžeš dělat na mapě, co chceš, krom cheatu. Žádná pravidla můžou být
Vanilla server i s modifikacemi, ano, že tam je třeba asi zvýšený ten loot trošku, což. Čili vanilla je jako hlavně o tom, že je tam absolutní volnost, jo. No, tak možná jsem trošku sám sebe mystifikoval do tady. Vem si ty brýle, kdyby ti nevlítne něco do oka. A tady jsou druhý. Ne, jo, fakt že jo. Víte někdo, k čemu slouží opravdu? Krom toho, že mi děsně seknou. Nebo tady... Madam v mé osobě. Jejda, ve 40 se stát závislý na DayZku, jo. Jo, slatí nějakou, tak to jo, no. Chlobouček, ale tak to se může stát, jako no, teď. Závislost na DayZku je lepší asi než jakákoliv jiná závislost, co člověk zná. Dokonce tady ani jako není, jak on z tomu říká, pay to win, jo, aby si tu člověk kupoval nějaký vylepšení, a, takže prostě si koupí DayZku a už na věky věků prostě finito a pohodička. Takže za mě to úplně špatná závislost asi jako není, ne? Ne, všeho s mírou, pochopitelně, no. Jo, tohle to bych si mohl vzít jen tak na okrasu a motičku. Vyměním nějakou tady... Někoho, nějakýho lenocha, který s tím moc nepracoval. Kaž ještě tady, ne. Už se vydám někam... Do světa. O? Potřebený, to asi ne. Šitíčko, no jo, to víš, to můžeme si vzít. A neměl bych to ještě opéct, když už jsem tu. To by mohla být taky rychlost, viď? Ale tak já to opeču ještě. Tady v tom krajním domečku. Pane Pironku, děkujeme pěkně. Zase nevím, jestli Gustav jako řekne. Martin dostal od pana Pudinka členství, čili sponzor, se stal sponzorem Hergo 3. Motika. A my panu Pudinkovi převelice děkujem. Počkej, hele, hadry, jo. Pojď. No já to opeču prostě, ať mám od toho klid. Tak. Jo, zdravím Míšu mimochodem, teď mi to došlo zase. No, takový pravidlo, že jo, vy mi když tak upozorníte po chvíli. Jsem zapomněl. Můj názor. A tam mám... Asi myslíš, že se dočkáme DayZ 2. Mě v tom chatu překáží to srdíčko občas takhle. Nevím, proč ho tam úplně máme sám sobě, jako jak můžu si ho asi tam taky fláknout, když ho tam fláknete, nevím, co se stane, myslím, že to tu tam jako poletuje. Můj názor na DayZ 2, no, těžko říct, jestli kdy a vůbec. Já jako asi nemám úplně nějaký teďkon pocity z toho, že by něco takového mělo nastat. Protože jo, jsou experimentální updaty, které se pak mění na oficiální, čili když se bude, já si myslím, že jakmile přestanou jako být v dohlednu nějaký update a peče, tak to bude znamenat, že se něco děje a to by mohla být nějaká jako vlašťovka třeba, ale já s Bohemkou nejsem v žádném kontaktu, nic jako nevím a myslím si, že to není teď na pořadu dne, takže to je jako asi můj názor, no, takový. Počkej, kam to zase dávám. Sem to chci dát, tak. Tohle to sem. To tam dám jenom tak, aby mě to třeba hřálo, protože to taky vlastně je docela chytrý. Nosit u sebe. Opečený maso. Který mě prostě bude hřát pod paždí, no. Tak, ať to má trošku kurčičku, že jo? A to normálně spálím, hele, tady ještě můžu zlábnout, šup.
Co znamená ten ukazatel tepu? To je můj tep v reálném životě, ano. Tohle je teď můj tep a tady je číslo. Takže mám 88 tepů za minutu. Když by na mě vyskočil nějaký loupežník, tak je dost pravděpodobný, že mi to skočí někam k 110. A jakmile by tam bylo asi vyšší číslo než takových 150, tak je ze mě už jenom hologram a jsem mrkev v podstatě, jo, v ten moment. Ne. Mám to normálně tady připojený na svoji pumpu, no. Tak, tohle to si hoď do kraťásku, ano, tohle si to může dát, jsem, co bude hřát díl? Že to bude pečený, anebo uzený? To je asi jedno, možná takhle to bude rychlejc. Jo, bereš to podle Army, myslím si, že s novou grafikou, kterou použili v Armě, by to byla něco. Jo, asi jo, to byla fantázia, že? Ale nevím, jestli by stačil update. Ale jako Armory Forger, že jo, je podle mě na tom jiném engineu. Ale snad nemystifikuju zase, no já jsem se úplně na tuto zpověď nepřipravoval tímhle stylem. A tam jakoby na tom demonstrovali, mám takový tušení, ten engine, no, novej. A tak třeba to bude jako, nevím jestli je teďkon, no Armory Forger je vlastně poslední, že jo. Že a s Armou je to spláchnutý a pak se uvidí asi co s DayZ-kem, no. Ale hele, za mě fakt jako to asi, jako není důvod, no, jako něco měnit v tenhle moment. Je důvod co měnit, potřebuju tu libertu, abych se tady projel prostě, nebo na skládačce, že jo. To jako bych změnil. To je samozřejmě na vývoj, říká si, z toho dělám trošičku legrácky, no. Fajn jsem sežral, nesežral to lidský, tohle to bylo, dobroš. Tak, myslím někam do Středozemě. Tady bych úplně nic asi zajímavého nenašel a dokonce bych se mohl i zorientovat, kde jsem, tak já vlezu tamhle za roh a kouknu se na mapu, no. Patriku, ahoj. Bosky, jo. Dívám se, už další dobré výzda mají v plánu dělat crossplay s Xbox PS-ko. Na Xbox je docela problém najít Čechy. Čověče, těžko říct, ale možná Jake Frost by znal odpověď, který možná přijde, možná nepřijde, možná můžeš kouknout k němu na stream, podle mě v sobotu bude streamovat s Lapeněm třeba asi, jo. Dotázat se tam jeho, jestli nebude znát odpověď. Já bohužel nevím, já jsem totiž si myslel ještě donedávna, že to tak funguje a mystifikoval jsem. A pak jsem byl zpranířován za to, co to mektám. Protože tomu tak nebylo, já myslel, že to ten crossplay už je, no prostě není. Tak, mapku a kouknem, kde jsem. Počkat. Tady to bylo, že jo. Ne. Což je? Jo, to bylo. Nebylo? Tohle to bylo, jasně. Je to možný kostel, tam jsem byl. Tady ta studna, ano, tady, takže jsem to vzal, kde jsem to opejkal, tady, a teď to soštráduji, kam jsem, dokonce tu mám vlastně ten kompas. Jo, jenže kam já to dojdu, nikam, pořád něco. What? A mi to skočilo. Tak musím na nás směrem. Tohle je sever. West, západ. Cože tam? Tak, mě to s tím kompasem chviličku trvá, no, jako to. To je katastrofa občas. Bude bouřka očividně, teda, jak je takhle ošklivo. Nehezky. Hezky.
děvečka jak takhle fumí, tak na to já nejsem zvyklý a jak hraju většinou s tou mužskou postavičkou, tak tyhle zvuky neznám. Ale kouknem tamhle do toho, do kadibutky myslivecký. No. Petře, zdravím tě taky, čago. Ne, to nechceš, ale tohle z toho střední izolace špatná, to víš jo. Takovýhle kus ničeho na hlavě je lepší do zimy, než nehet na hlavu, že? Tak utíkej, pojď. Zdravím Basáka, Jirku, ahoj. Černo, díky za odběr, děkuji. Kde právě bych si zahrál s váma na Xboxu? No to nechcete, hele. To nechcete, protože to bych si vůbec jednak nezahrál, ani vy byste si nezahráli. To byste mě mohli akorát tak spoutat, naložit do auta a někam odvést. To je fakt, já nejsem vůbec kamarád s kloboučkama, jako no. Mé ruce jako na to nejsou moc stavěný, no. Jo, jak píš, jako, že jsem levej, no. To je retard base nějaká. No, možná v nějaký budoucí pohádce. Uvidíme, jestli přežije do té doby, no, než to vůbec dám dohromady. Tak, přišel jsem tady k tomu, nevím, jak se to jmenuje, ale vím, kde jsem, teda. Mám... Wow! Tak teda ty boty mě vystrašily, že tu někdo stojí normálně. Fujky. Co jsem to chtěl říct? Jo, jak já hraju sám hlavně, že jo, v podstatě 98,5% času. Ten zbylej je to, když někoho někde spoutám, bavím se s ním, jo, cizího. Nebo přiběhne Danger, že jo, s Gorillazem, to je dobře, no, tak 97,5%, ale... Já neznám ty města, protože nikomu neříkám, kam jdu, já prostě jdu tam, kam mě nohy nesou. Ale... Počkej, cože? No a proto, když se ani s nikým nemusím na ničem domlouvat. Hergo, počkej. Tak. Tenhle moment už bych s tím odjel, jako. Ne, takhle, ale ona nebude zadřená nebo něco. Dokonce má i ropu, nemá chladič. Ale to by jelo, jako chviličku. Lepší by bylo... Moment, chlapče. Slečno, tohle to musíš zabavit teďkon. No vydá, to... Ne, pojď ty jedna. Pojď sem, já musím někde pozavírat. Což bude asi tady. Tak, než přijdou ostatní. Jo, tak dobře. Nechtěl jsem tady si ničit svoji motičku překrásnou. U vaše hlavy. Ale nic jiného mi nezbývá. Jo, teď mě to bude ale hlodat pěkně, protože budu úplně posadej tím najít chladič aspoň. A ona se to asi spawnuje, tady to místo bude, si myslím. Jo, ohřát žížely, Františku. Normálně si ohřát žížely a naházet si je normálně do slotů v hadrech. To jsem taky teď někde viděl, no, že to jako bylo doporučený. To je zajímavý jako nápad, ano. A z největší pravděpodobností funkční, jako tak, no. Nebo ne, z pravděpodobností ono to bude funkční. Ano. Měl bych tady čumnout do všech industriálních tady těch budek. Nebo industriálních do... Prostě do budek a hledat kolo jedno. Dolejt vodu, byl tam chladíče.
Jo, takhle, aha. Já teď to vidím, jako že to tu píšete. Sorry, sorry. Sorry, sorry, on tam fakt byl, jo. No tak to jo. Já si musím myslet, že... Wow. Kde je, kde je, kde je, kde je? Very nice. Ten je kaput mimochodem. No. Kupuje všechny itemy, co máš v batohu za 49 korun českých. Zdar, tepovka OK, ale to počasí v Hernarusí nic moc. Jeden kanále. No. Oh my god. Já jsem asi ani nedejchal za celou tu tříminutovou řežbičku. Ale stačilo málo. Ježkovi oči. Uj, to jsem z toho úplně celý rozklepaný infarkt, přesně no. Aspoň vidíte, že to funguje, ukazuje to skutečně. Tak jak jsem z toho úplně vyřízený. Tak. Pokus číslo 2. Ještě 14 a byl jsem mrkev, jo. Jo. Rype, to zbyl ty s tím batohem, viď? Tak já ti moc krát děkuji, každopádně jsem tam odevzdal celé své tělo, nejenom ten batoh, jo, takže... No, to mě mrzí, když toho jednoho jako sundám, tak si řeknu, že jsem tu šanci měl. Ujky. A on jako úplně pistolník to taky nebyl, ten druhý, což? A ještě to auto tam, nepřijeli s tím oni. Nemohlo to bejt. Ale tamhle je civilista živej. To bych ho měl asi zmastit. Už jenom proto, abych neriskoval, že mě zmastí on někde za rohem. Jo, zkusíme, no. Omlouvám se, dám granáty normálně se shiftem. Nahoru takhle. Tak. Noknutá paninka. No, aby to neměla taky... Jo, hotovo, no vidíš. No, to USGčko, ono, teda nevím, jestli mělo zásobník, ale já jsem ho, kdybych neměl tu zatracenou motiku, tak jsem ho měl na zádech a tam toho jsem normálně tím posprejoval, no. A, slyším vábivý zvuk, nejenom pro vouchy, ale i pro mě. Jo, ale nic, co by stálo za řeč. Tak já to musím ještě chviličku vydýchat, ono se to nezdá, ale moje ručičky jsou roztřesený trošičku, ta jemnost v nich ještě jaksi není. Prostě jsem bábovka, no, taková, pojď. A adrenalina si a všechno, ještě když na mě kouká 100 lidí, takhle, teďko 140. To prostě, to je jak divadelní sál a to... To se nechci znemožnit, že jo? Tak, ukáž, tady je vlastně jedna ta militárka. Uuu.
Jan Pomaz ti kupuje mošín 91 třicetin za 100 korun českých. Kill. Cože? Borisi, díky moc, děkuji, děkuji. Zavřeno. Udar. Zavřeno. No, tam odjeno. Zavřeno. Zavřeno. Máme zavřeno. Ježkovi oči. Oh. Boris, já ti moc krát děkuji. Takhle, jak je to ještě z čerstva, tak se Boris nemůžu rozdávat. Boris si od tebe kupuje opasek za 50 korun českých. Zajímavý začátek. Děkuji pěkně. Jsme vypnutý oba, no. Já jsem to viděl. On padnul o chvíli dřív, takže se o chvíli dřív i zvedne a bude to stejně káočko moje. Dělej zvady. Počkej, chlapče. Ne. A tady jsou další boty. Takhle to musím dělat. Jen si tu lež. To bude nadávek, hele. Hey man, hey. Tak já jsem bez bod nebo on? Hey, wait. You wait here, please. No. Why am I naked? No. Explain to me. Why am I naked? I don't know. That was your decision. Why the... Boty zahodím. Ježiš, proč jde ten zom po mně? Je to možný? Čím jsem si to zasloužil? Já takový hodný chlapec. Zavaž se už, prosím tě. Nemůžu to vidět, jak to ze mě crčí úplně. Tyjo, opacek hned, já bych ho hrozně rád odevzdal, akorát ho prostě ještě nemám, takže... Budem si muset říkat, že když vyskočí takovýhle funny alert a prostě ta věc nebude, tak to hold se nesmíte zlobit, no. Nemám co odevzdat. Danieli, ahoj. Utíkej prosím tě, chlapče. Utíkej, prosím tě. Zavři. No, tady bude určitě marmeláda, jak je zvykem. Není. Ne, tohle si nech. Jak to, že jsem krvácel? To měl jako dlouhý nechty, ten dotyčnej, nebo čím to je? Ví to někdo? Nechte mě. Tak. Tady s tím jedním zombíkem to už bych si mohl poradit, ne? Ale já jsem hrozně křehký. Já jsem jak z porcelánu. Do mě trošku někdo klepne a rozbiju se. No, ty boty si nechám ještě jako suvenýr, ne? Že by úplně nějak extrémně voněly, jo? Tak mě praštil, prostě já můžu pěstičku jako někomu způsobit krvácení, jo. No to není poprvé, jako no, co se mi to stalo. Každopádně asi nevybavuju, že mně by se povedlo někomu dát granáta, aby začal krvácet. Tady je těch zombů, ješkovi oči. Ale...
Z toho nemám úplně radost, no ale co si... Ojojoj. Tak, teďko neslyšíte... Neslyšíte nic, já vám jenom bla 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 bla. Paninka z kapely asi. Podle všeho. Jo. Ježkovi oči, já budu dobitej. No, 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 na tom se snad obráníš, ne? No, to jsem vůbec nepotřeboval. Wow. Zvuk byl záměrně vypnutý kvůli copyrightům. Co to mělo být? Tam prostě běhla a řvalo tam nějaký prostě bůh ví co. Aby nalákala všechny zombie. Ježkovi oči. Tak to, dneska mi to jde, co? Dneska mi to fakt jde. YouTube nemá rád samozřejmě no copyright music, že? Nebo ne no copyright, to má rád. Má, nemá rád copyrightovanou muziku ve streamu. Proto musím být pohotovej a utnout to zavčasu. Bohužel jste nic neslyšeli, ale zas na druhou stranu aspoň ten stream můžete vidět i třeba potom. Jako třeba jiný den. No. Pokus číslo 3. Ježkovi oči. Toto taky dlouho nebylo tohlensto. Jej. Malej moment. Pustíme si diskotéku. Já se napiju. Jirko, ahoj, ahoj. Je to tržná rána, jo. No jo. Ah. Tak chviličku vydržme, prosím, pěkně. Je tu taková menší ještě, jo, viděli jste. Jo. Jestli jsem viděl Walking Dead, viděl jsem Walking Dead před hrozně dlouhou dobu, když jsem přišel asi ve 2 hodiny z restaurace a prošel jsem kolem zrcadla, to bylo asi naposledy teďkon v nejbližší době, no, nesleduju to. Tak. Jak to bylo vlastně tady? Jo, už vím. Už vím, tady jsem v tom místě, kde jsem začínal. Plně na začátku. Slyšíme se, slyšíme. Čejko, buď pozdraven, čágo, čágo. Jo, tady běží někdo. Já ti dám to z... To mávám jenom proto, že nemám nic, čím bych ho flank. No a já doufám, že už něco málo polutím a přemýšlím, jestli nechci. No. Když by to náhodou nerozdejchali tam ty borci, jo. Tak se budou tak dlouho zabít. Zničená švestka. Tak se budou tak dlouho zabíjet, dokud by se nespawnuli u toho místa. Svoje mrtvolky tím pádem lootnou, jako jo, takže... Já nevím, můžu zkusit jako rašnout k tomu místu. A on ten jeden stejně jako přežil, takže to všechno pozbíral. A ještě mi vzal bez tak tu moji svíčku a to už teďkon teda bude neodjeditelný. Už s ním neodjedu. Můžu to zkusit tam prostě... Pofrem... Pofrem naběhnout...
Ježišmarja, to budou... Ne, nechci se kamarádovat. Ne, nechte mě. Ne, já nejsem friendly, nechci. Nechci. A můžete mi vysvětlit, proč ten zombie jde po mně a ne po těch třech, co tam prostě mluvěj? No, hele, tak to jsem... To jsem Tuřín. Hey. I don't have a mic. Que no tiene micro de qué? What's going on? Leave me alone. I'm afraid of you guys. You eating people, I see that. Leave me alone. Hey. Sakra. No já akorát tak přivedu k tomu autu, takže já je musím zavést na nějakou slepou cestu. Ale už je tam i čtvrtý normálně, je to možný. Hele, už pěšej na ní. Už šli za ním. No, to je dobrý, to je dobře. O, ty by mě zmastili, to je úplně jasný, to... Hele, jak takhle jdou, tak to prostě nikdy není nic jako dobrýho, no. Štěstí viděli moji nabroušenou motiku. To je možná od toho odradila. Nic, zkusím prostě teďko narašnout, jestli to fakt jako trefím ten směr, což bych mohl. Jelikož a poněvadž to bylo jenom tady doleva, no. Že jo, tady jsem nějak běžel, ta kadibutka ne myslivecká. Jinak vám děkuju všem, co jste napsali pod minulý stream, kde jsem se dotazoval na alternativy ještě případný, nějakých alertů. Děkuji pěkně, udělali jste mi taky tím radost velikou. Něco z toho jsem v podstatě, dá se říct, použil. Něco samozřejmě nepoužil, to nevadí a necháme se všichni překvapit, co by mohlo vyskočit a co vyskočí a co ne. Když by vás napadla zase nějaká další inspirace, taky klidně napište pod jakýkoliv video, já si ji tam samozřejmě přečtu, i kdyby to bylo rok starý video. To je fuk. A od minulého streamu jsem tam prostě ještě nějaký přidal, no, abych to měl ještě o to složitější, no, tak jenom abyste věděli, no. A tady asi ani nebudu zalejzat do toho, já prostě běžím k těm mrtvolkám. Dobře, zalezu sem aspoň. Je. Jo. Dobouček, tak. O, ty jako první co, tak mazali sem a to já jsem už pomalej. Kolik bylo nahraných hodin, asi to bude jako 2100, 200, možná 2200, no. Já ho vidím, on na mě míří. On na mě míří a já to takhle hezky pěkně. Viděli jste ho, kanála. Bože, stamina. Já to musím oběhnout tudy. To vypadá, když je to tamten, ne? Míří na mě mou vlastní bouchačkou, kterou se... Ježiš, ne. Ne, zombíci ne, prosím. Ach jo. Já jsem si jich nevšiml. Asi tu je někdo cupitá. A nebudeme tady k tomu, ten byl zajímavější. Jeden náboj, OK. Schovej to. Kuše. Počkej, paninko, zatraceně. Už je bez nábojů, jo, tak to víš.
Ne, to vím. Ne, bez nábojů. Jdi pryč! Bože! No to není možný, už jsem vyndával toho dígla na něj. Slyšel jsem ho, jak tam vycupital a hned mi dá první tečku zblízka, kdy se zvedá ten kvér do vzduchu. Ne, on mě dá. Bože můj! To je škody. To je škody, protože to jsem úplně viděl, že je po něm. No. No příběh, jak kdyby na mě dejchnul, no možná, že fakt na mě dejchnul. To stačilo k tomu, aby mě to poslalo zase na pláž. No. Teda já jsem lopatovec dneska. Štve mě to, že tam byly věci z nich. Byly tam věci a ještě tam bylo to auto a... Jo, ale... Určitě se to děje i vám. Nejsem jediný, komu se to takhle vždycky zesloní. Motika nedává skoro damage, no já jsem bych si vzal toho boxera, aspoň tam z té mrtvolky. Ale ten deagle měl náboj, prostě nakouřit ho deaglem, tak by mě s tou broknou vůbec nemusel jako strefit, ale očividně, nevím. Asi, no to je jedno, nevadí. Hele, já to vezmu takhle na štorc tamhle do obchůdku. Tam je šance něco objevit hezkýho. A jako po 100 hodinách nejzetka není ostuda říct, že to člověk ještě úplně neumí. Já si myslím, že jsem to začínal tak nějak chápat úplně samostatně kolem tak 250 hodin, no, odehraných. A to jsem fakt jako začínal s týpkama, kteří mě to učili. A tak možná mám další vedení, jo, zase to... Taky může být jeden z faktorů. A každopádně je potřeba vydržet to, naučit se to a pak už je to nezvratná součást života. Jo, čekaj, mě se fanfárově, hele, díky, čáko. No hele, ty už vědí, a jak jsem řekl, že půjdu do toho krámku, tak se tu spawnuli 3 zombíci. S nabroušenýma loktama pěstičkama. Jako kdyby to šlo, abych klidně prošel nějak, aby si mě jako nezbystřili, jenom... No to vlastně ani nejde. By muselo pršet třeba. No, jde o to, že, no, jako, to bych řekl blbost, co jsem teďkon chtěl říct. Chtěl jsem říct, že tím, jak se furt, jako, updateuje, patchuje zhruba po jednou za půl roku, tak se ta hra trošičku mění, ale ne tak, aby, jako, se to člověk musel nějak učit od znova, takže ty začátky jsou v podstatě už pak stejný vždycky. Prostě se musí člověk naučit, kde sehnat jídlo, pití, neonemocnit případně a... Tomu stačí, ale ta vanilka je přeci jen trošku asi, nebo oficiální server je trošičku náročnější pro nový hráče, než třeba nějaký PVS server modovaný, jo, kde vás třeba jako nemusí nikdo úplně zastřelit a tak, no. Tak, normálně nevychází každý den, je to normální. Nechceš to, vejď, asi tohle z to. A já tohle z to vezmu, ať si když tak udělám rukavice, z toho je docela dost hadrů. Moment. Tak, tohle z to je věc, kterou teda schodu náhodou... Filip potržítko, Vary potržítko, CZE si kupuje tvoje kalhoty za 25 korun českých. Filip, já ti moc krát děkuji. Je to něco, co ti tady takhle... odložím. Škovi oči.
Děkuji pěkně, kalhoty jsou tady pohozený, jo, a... Protože jsem si všimnul, že jsou tam... Je po mně, hele, ten mě jde zmidlit zas. Nejde. Ale mohl by mi tu broknu dát. Tak já to tak šalamo... Všímám ruce, že jo, asi, proč asi? Já šalamounsky si vezmu ty co? Jo, Filipe, nemůžu si je nechat, Ne, tudy nechci běžet. Nemohu, ať je to fair. A já ti přesto děkuji. O, tady je takováhle žumpa, ale teda jsem bych asi nic neschovával. A nevím, jestli mám žumpovat, když tu kolem mě pobíhá borec s brokovnicí v ruce. Jo. Nemá náboje, no, že jo, proto jako nic neto. Taky si myslím, hele, dej mu zombíku, dej mu, fandím ti, zombe. Pořádně mu nandej. Na kasu. Schop se, ať pojďem. No, je mi v patách. Nahání mě, přesně, no. Takže já jsem rychlejší, takhle. Takhle lootit to jen tak nikdo neumí rychle. Podem. A jako, nedělám zase nic úplně zvláštního. Tak, počkej. Pilka. Už by ho mohla trošku pocuchat, kdyby mě jako jo štval. Furt za mnou běží. A, tak já se na něj někde schovám. Slyším zomba. Všechny prachy schrábne Gustav. Jirko, díky moc, 24 měsíců, 2 roky členství, děkuji pěkně, děkuji, klobouček. To je divný, ne? Ježiš, ono je tu zamčeno. Co chceš, ty jeden? Go away! We are not friends! Leave me alone, bro! Nevím, proč do toho tak křičím. No neříkej mi, že by mě trefil, normálně, co jako zkouší. Počkej, mám si tu... O, hele, cože? Danger, to seš ty zas, ne? What? Ona mu upadla z ruky, ta brokovnice. Což je nějaký divný, ne? To je úplně jasný, on... Není v tom náboj, no. Si nechám, no. Tak budu dělat jako, že ji nezahodil, no. Broky v tom nebyly, no, nevadí, ale tak lepší jako mít připravenou brokovnici. Mně ty broky někde tady prostě budou, ty jsou dost častá věc. Jo. Tři čtvrťáky asi, jo, hele. Je venku teplo docela. Syrečky dávaj. L potržítko PABLO 091 ti kupuje mlok minus 91 za 50 korun českých.
Pablo, děkuji ti, děkuji převelice. Děkuji pěkně. Já teď nevím, nad čím přemýšlím teda, když to asi vypadá, že hodně přemýšlím. Asi nic. Já totiž asi nevím, kam úplně chci jít v tenhle ten moment. Petr Brunclík ti kupuje žížalu za 49 korun českých. Ola, vzkaz pro Kubu. Už koukám. Petře, díky moc, děkuji moc za žížalu. Press a 5, bro. Teď jsem machr. Good job. Do you have a shells? Into my shotgun? Because I don't. Sorry za moji angličinu, prostě no, je to nějaký... Je to YouTube prostě takovej to, jo. Ale on se normálně chce nechat. Milan Rej ti kupuje IE minus 70 za 50 korun českých. Oj, cítím pláž. Milan, díky moc. Oj. Nechám ho bejt. Mizím. Milane, buď pozdraven, co, o co jsi přišel, tak pro ty z vás, co jste přišli teďkon, tak tohle je můj asi drží, cože, čtvrtý nebohý život. Drží, jak jsem to chtěl říct, drží nežohý bihot. Nevíš, že v lesnatých králích je loveno zakázat vepřové divoce? Asi tak nějak. No a zatím jsem se nedostal nikam úplně moc daleko, vždycky jsem byl znemožněn před všema. Někde kolem té pláže, no ale... Ale už za mnou se mastí tam ten. Pryč odsaď. A nepodařilo se mi úplně nalutit žádný pořádný loot, nic no, prostě... Vždycky jsem dostal bídu, no ale málem jsem měl... Kočár zvaný Šárka. Uděrá, tam čekala, ale no, stačilo najít koleso a odjet, nebo ono by stačilo odjet si bez toho kolesa, no ale nepovedlo se, bohužel. Tak šup. A když to vezmu doleva, jak tam prostě zdechnu, to je větší pravděpodobnost, jako... Než já nevím co, no. Je, tady běží. Mě ta krá všechno sebere, já se teda dojdu aspoň napít. On je neškodný, koukejte na něj, takový hodný přeživší tady, který jenom hledá aspoň nějaký klacek, s kterým by mě sešlehal. Doteď je hodný, jako... Jak ochočený zvířátko, jo. Ale jakmile se mu dojde, jakmile se mu do ruky dostane jakýkoliv nástroj, tak se z něj stává krvelačná bestie. Mistře dobe, ahoj. Abych si měl vzít do ruky aspoň jako tu pilku, ať vidí, že si není radno se mnou zahrávat, jo. Hele, to je moje. That's my food. Leave it. Don't touch it. Jakub Brunclík ti kupuje Longhorn za 49 korun českých. Ahoj, jsem rad, že se taky díváš, Péťo. Jakube, díky moc. Takhle jsem ho o to obral, ale musím to fofrem sníst, protože... Ježiš, to bylo takhle zašikanovat chudáka. Jsem na to hrdej. Ale... Byl jsem tam dřív, prostě, byl. Jen jsem byl ještě za plotem. Jo, Hadri, ano.
Tak, šup, napijem se, ano. Jak se mu ochočil, no, on mi to vrátí hned, to jako... Sice nebylo slyšet, že by mu kručilo v břiše. Jo, hle, tak on... Bro, that's my mask. Yeah, that... A nejak se to řekne. Yeah, that thing on your face, that's mine. Yes. That was in my house. Don't steal my stuff, bro. Ježišmarja, proč to dělá? Tomu člověk normálně řekne, ať to, a on mi to fakt dá, jako jo. Kladívko musím zahodit někam pryč, nebo mi s ním rozmlátí škebly. Chudák, ten mi dá co, přesně. Možná, že jako to donucovadlo je ta brokovnice na zádech, no. Jo, to co vidíte je docela zvláštní úkaz, to normálně se jako neděje tyhle ty věci. Většinou je z toho bitka na život a na smrt. Boty bych si měl říct, Janko, to mě nenapadlo, vidíš to. To mě vůbec nenapadlo. A tě navalí boty. Nůž z kamene, kladívkem. To jsem úplně zapomněl. Falcony, vidíš to, máš pravdu. Nevadí. Já si udělám asi ty rukavičky, aspoň. Co má tohle z té? To já tady nic nemám normálně teďkon. Michaela Žáčková si kupuje item číslo 3 za 25 korun českých. Míšo, já ti moc krát děkuji. Item číslo 3 zatím neexistuje, ale já tak přemýšlím, co bych tam dal v tenhle ten moment, jako. Nebo spíš předtím, než přišel ten alert. Škoda, že se strefila zrovna takhle. Dám ti takto překrásné nic. Moc krát ti děkuji, každopádně. Jak víte, já mám na první vždycky něco na blízko, na dvojce na blízko střelbu a na trojce něco na dálku. A teďkom to zrovna vyšlo takhle. Nevadí, tak někdy příště, jako je pěkně. Těch alertů je tam habakuk. Takže si myslím, že to nebylo poslední pro dnešek. Hele. Ale to nemůžu nechat prostě, on by to znova našel. Yeah. Pokud bude prázdný, dá následující item, tyjo. No. To by asi teoreticky mohlo jít, no. Ale to až teda od příště nějak. Michal Havigor ti kupuje plynovou lampu za 20 korun českých. Karma je blízko. Michale, díky moc, děkuji. Ten následující item to asi by jehle nemůže úplně, tak přemýšlím. To prostě, to by rozbouralo úplně celkově pointu toho, jak to tam mám nějak naskládaný. Je to čistě random prostě, jo, jenom abyste si nemysleli, že to tam je nějak odstupňovaný. Jako je to prostě... Jsem to chtěl říct, sakra, přemýšlím nad tím, co tady dělám v DayZku, do toho, co chci udělat, do toho, co se stalo a ještě jak to vyřešit. A ještě tady slyším cupitat někoho. Sakra. Hi! Hello! Bože. Ale ta vesta, ta úplně... Ta úplně tak krásně svítila. No,
On má dvě boty. Pacholek. Bože, já schořím v pekle dneska. To prostě... Jak kdybych si léčil mindrák z těch předešlejch. Vesta smrtí novotou. Jo no. Kdyby měl chlapec aspoň to IEčko. Ale tamhle nenajde. Já se mu schovám sem. To je prostě sov. Já chudáka svážu a pak sleduju, jak se z toho bude dostávat. Jak se tam motá, no. Jak se mi podíval. On neví, jak se rozvázat. Tak mu to uděláme ještě zajímavější, ne? A teď bude úplně v loji. Hele, jak kroutí tou hlavou. Jak úplně neví, co se stalo. Jak si myslí, že je na pláži někde ve tmě mrkev. Ježiši Kriste. No mic, no life, no. Hele, ten je úplně mimo. Jak mu ještě rychle hází ta hlava. Tam prostě já úplně takhle, sundejte mi to. No tak zase to vypadá, že si docela užívá tu procházku tady po kuchyni. No, tak já ti ty dveře zavřu. No ne, jestli jste někdy zkoušeli si sundat ten pytel z hlavy, jestli jste si vůbec nesadili někdy. No. Ještě bych mu mohl dát roubík, ne? Ani nevím, jestli jde takhle. Stůj. Roubík, no. Ale jo, tady má pytel normálně. A v hubě ten hadr. Já bych mu ty boty normálně měl dát, ne? Počkej, jak já si s ním sušenku aspoň. Ten je úplně, hele, v jiný dimenzi, chudák, no. Teď si říká ještě, že je někde v jídelní asi, že tam někdo žere, nebo co? Jo. Tohle ho vyděsí. Jo, jo, jo. Chudák. Ne, on to určitě, on by to udělal se mnou, to prostě jsem musel jako udělat to. Bohužel. Až bude kontrolovat kabel od monitoru. Já si sundám taky ty. Až mě neslyší. Já nevím, jestli je to ten, co mi to dával ty věci. Já si myslím, že ne, protože ten musel přiběhnout od někud jinut, kde by vzal tu vestu. Ale to je divný, ne? On neví, jak se rozvázat. Ještě slyší, jak to žeru právě, no. Mě teď zajímá jako fakt, co udělá. A zase, jak se tam točí ta hlava, aby mu neupadla z toho, jak hází tou myší. Ježiši.
Odletí jak vrtulník za chvíli. Už ho napadlo se rozvás, ne, nejde mu to. A... Já si s dovolením vezmu ten drát, až mu spadne na zem. Nebo mu zůstane v ruce. Prostě sov, prostě jsem tu schovaný takhle jak nějaká figurína schovaný ve skříně. Hele, už. Hele, on se zase znova zaváže. Ono se mu to líbilo. On je rád svázaný, vidíte to, jo? Ježiš, to je chudák. No, neví, no, neví. Aspoň se to naučí, prostě, no, je to... Je to lekce. Tak, teď se rozváže a zase se zaváže určitě, znova. Hele, hele. Co? Dá to? Až to si vezmu. Proč to ne... On to nemůže vzít do ruky. Než že si to sundáš, když se nebudu koukat, chlapče. Co se to stalo? Bych ho mohl znovu svázat, co? Ježiš, já svázal sebe? Ne. To se mi taky jako občas stane. Má to znovu, akorát jsem ztratil pilku. Už po mně jde karma, hele. Hele, já tu mám jeden takhle vyvoněný, poškozený hadr. To je škoda ho jako. To ne. Ne. Ošetři ho. Líbí se mu to prostě, no, v té tmě. To je takový simulátor doktora teďkon. Juriku, děkuji pěkně. Jurik ti kupuje CR-75 za 14 korun českých. Děkuji pěkně, děkuji. Já mu to pak na chvíli sundám a zase mu to nandám, ale musím počkat, až mi dá zase tohle sto, no. Ten usnatý drát. Pavel Boháček ti kupuje žížalu za 50 korun českých. Pavel zdraví Pavla. Pavle, díky moc, zdravím tě taky, díky. Ne, ten je chudák úplně jako mimo. Tak, ukážem mu, že žije. A zase ho vrátíme do říše nevidomí, cože? Thank you.
Já nevím teda, no. Ježiš, to co mě teď napadlo, bože můj. To je hrozný. A on se snaží mluvit. Ne. Slyšíte, jak to normálně mumla? To fakt dělá ten roubík? Ne, to není možný. Já mu fakt nerozumím kvůli tomu roubíku, jo. No to ne. Jako já tak, no, testuju prostě, co vydrží, no, ale... Don't move. To není možný. Takovou dobu to vydržel. Počkej. Ať to hodí na zem, ať mi neuteče zase s tím, jo. Myslím si, že furt jako... Furt nemá jako kam utéct, protože nic nevidí a neumí si to sundat, no, takže zahoď na zem ten, prosím tě. Drop it, bro. To bude hrozně nadávek teďkon. You win a golden prize for the most patient DayZ player ever. I've never seen someone like you, bro. Well, can you speak right now? No, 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 easy, easy. I'm going to bring you a shoes, bro. Ten prostě musí dostat zlatou medaili za trpělivost, to není jako možný. To není normálně možný, to. A nepřišel na to, hele, za 20 minut, jo. A kdybych měl tu pilku, on ji tam teď najde a ještě mě zmastí s ní. Abych mu nařezal hadry, jenže já jaksi už tu pilku nemám. Počkej, takhle. Schořím v pekle, jako úplně to vidím, no to. Takhle úplně ho tady mučit. Hladový jak vlk. Skočilo mi to po patro vejš náhodou, ta pilka. No, on se mě bojí, nečekaně. Kdo by se mě nebál? Po takovýmhle. Well, let's follow me. Oh, you found the shoes. Very nice. Can you speak? Asi. No, měl bych mu pomoct, že jo. This is going to heal you.
Prostě nějaký démon to tady připravil, ten kanistr. Wait a moment. This will help you. It helps you to cure your sickness. Jak to s ním nic nedělá? To není možný, on má už vychlastal půl čtvrtku kanistrů do sebe nalil. Jo. Martine, díky za odběr. No. A je to. Panáčka jsem vyléčil svou tradiční metodou. Jo. No. Takže on si snad neumí ani otevřít dveře, no. Teď chudák uvidí, co vypil. Ale takovou raketu toho vypil, ne? Oh, bože. A teď tam budu stát 15 vteřin a on mě krásně nakrmí benzínem zpátky. Ježkovi oči. To není možný, přátelé, já nevím, proč mě to vykikává takhle ven. Oh. Prostě karma, no. Karma, já se obávám, že stát frontu 9 lidí je impossible. OK, no. Co teď? Tak to vypadá, že asi zkusíme nějakou tu jinou Livoníku, ne? Třeba, nebo nějaký jiný server. Já ani nevím, co to bylo tohle, to přesně. Podle mě 14.20, no. Ale chvíli jsem fakt přemýšlel, že bych chtěl pomoct. Milane, díky moc. Milan Šak ti kupuje repeater karbin za 14 korun českých. Děkuji, děkuji. Fakt jsem jako už mu chtěl jít pomoct, najít nějaký léky. Ale v tom se tam objevil kanistr s benzínem, no, tak to prostě zase úplně přehodnotilo celou situaci. Jo, koukám, že to přiláká hodně lidí, no, takhle když jsem chudáka cvičil v tom, jak hrát DayZ-ko v podstatě, že jo. Ale asi to budu muset přeskočit na nějaký jiný server, tak přátelé, prosím vás, chvilečku vydržte. Tohle to čekat je totiž nesmysl. Jo, byl to DE1420, jo. Tak malý moment. Cože? Tak. Já zkusím fofrem někam přelognout na nějaký prostě jiný. Je to prostě záhada, proč mi to takhle vyhazuje, v podstatě se dá říct, že to je pravidlem a každou hodinu mi to při streamu takhle jako vyhodí. Prostě půl království tomu, kdo přijde na to proč, nebo spíš mi to řekne a co s tím mám udělat, protože já to prostě nevím. Jo, jenže ono to vypadá, hele. Oh. No, to bude slabota možná, no. Jo. Samuele, zdravím tě, nějakej čo? Nějaký dobrý komunitní server, který se podobá Origo Vanille. No, jako já jsem začal tak trošku, přesto jak vám tvrdím, že nechodím na módovaný servery, tak jsem začal brouzdat po Skyfallu. Dostalo mě trošku k tomu to, jak jsem na tom na Malsku na něj narazil. Úplně náhodou čistě. Ale Raptor Island jsem koukal nedávno a nikdo ho v podstatě nehrál. Deer Island, čověče, tam je mrak módu, prostě všeho já nepoznám z toho, jak moc je to namódovaný, abych
pak prostě tam nestal s pistolí, s kterou ani nevím, co do toho patří za náboj, takže radši dáme normálně vanilku. A přijde mi, že ty Skyfall servery prostě tím, že mají slotů plácnu, ten Amal jsi měl kolik, tyjo, kdybych to viděl, možná kilo, a Černarus 130 nebo 127. A ty hráči tam skutečně jsou, takže za mě je to dost zajímavý server, který má zvýšený asi loot na zbraně, možná i na to žrádlo a auta, ale nepřišlo mi nějaká úplně, jo, vlastně je tam mapa ve hře a není tam, neubývá tam stamina, no, což je trošku kravský, jenom když člověk vyskočí. Ale to jsem si říkal jakože, asi budíš, no, kvůli tomu, že je tam hodně těch hráčů, tak mě to asi přišlo jako zajímavý, čili Skyfall. Přes DZSA Launcher. Tak, přátelé, kamarádi, vidíte to, co to je? Je to Livonika, kterou teda jsem nehrál asi tak měsíc a půl, ale to asi nevadí. Což je tady 23 kiláků něco, jo. 33 kiláků. Ale to není vůbec na mapě, to vede až do západního Německa nebo někam takhle. Ale ho, tady je hned schovaný barílek, jo. Ale prázdnej, nečekaně. No, Livonika, ofík, neofík, prostě vanilka. Ale nejsem úplně si jistý toho, že to bude taková interakce, jako jsme viděli doteď, no. Tak. Jak pokud jeho postavy můžeš... I na Origo serverech viacej postav a komunitné servery fungují jako... Kolko tam může mať postav. No na ofíku, když máš první, třetí osobu server a skočíš na Livoniku nebo na Černarus, tak tu postavu, jako teďkon, to je furt ona, že jo? Jako jsem měl teďkon s tím borcem, co jsem ho tam trošku vyučoval, tak mám tu samou postavu, že jsem zase na první, třetí osobě a ofíku, neofíku. Oficiálním serveru, ano. Čili se mi to normálně přendalo, ale když bych šel třeba na první osobu, tak tam budu mít jinou postavičku. Na první osobě je vždycky první osoba, to jsou ofíky dva, myslím. U první a třetí je těch ofíků, nevím, plácnu. Třeba 10 a 10, jo, takže tam můžeš různě takhle skákat furt s tou jednou postavou. U modovaných serverů mám takový tušení, že to musí být... Musí se to dočíst na těch stránkách, jestli to tak mají nastavený. A případně asi který ten server je... jak to říct? Nevím, jak to říct. Bačkora prostě. Který ten server je zpřízněn tomu. Nebo nastavený, takže ta postava jde přehodit, no. Čili já bych na těch komunitních spíš nečekal, že se dá postava přeskakovat. Na těch ofíkách je to dobrý k tomu, že můžete skákat na servery, kde zrovna nikdo nehraje, jít tam lutit militarky, že jo, a pak si ten loot hezky zase pěkně, co unesete v ruce a na sobě pověšený, přinesete na ten server, kde máte třeba tu bejsku, že? Tak. Zblajznu a vydám se asi na militarku, která je kousíček odsaď, že jo. Tady je přede mnou ještě studánka, to bych si měl taky napít. No. Vydrž, panáčku. Ježiš, tady jich je, to není možný zas. Kamínek mi dej, ano. No a je normálně zmastím takhle přes okno. Já se s tím nebudu úplně nějak zatěžovat. Pojď sem, pojď. Patriku, nemohu prozradit, kolik je zde lidí. Na streamu 173, ale to jsi asi nemyslel. 173 z vás tady kouká na tento překrásný srdcervoucí příběh, no. Tak to je taky jako dost využívaný, jo. Není důvod se s nima mydlit normálně venku, ale stačí prostě takhle, abyste si zavolali k okénku, k výdejnímu okénku a tam jim vyndáte pár ran na kebuli.
Jo, dřív divočárna byla, no, jo, jo. Byl jsem, nebyl jsem tam, vyslal jsem tam Gustava, no, se podívit. Jsem si zcela jist, že kdybych tady vylez, tak se na mě nahrnou všichni a dostanu držkovou akorát, takže... Sice to dílo trvá a je to nebezpečný v tom, že kdyby někdo tady čumákoval s nějakou snipou, tak mě asi... jako bude chtít... refit, že jo. Ale jako frešák nemám zase tolik co ztratit, tak je to fuk. Pij pořádně. Mizíme. Přemýšlím, jestli je to, fakt tam ta militárka tam zádějíc. No, jasně. Tak to dovnitř, co nevadí. Ukážu ti to tady, jak to tu mám hezký. Šup. Samozřejmě asi bych to tak jako řekl, no, že na ofíku, v podstatě já mám dvě postavy, když bych šel teď na první osobu jenom, tak tam bude jiná než ta nensta, kterou mám tady, A nakřižovat se vpravo, jo, takže to tam normálně takhle, Co radši první osobu nebo třetí? Ne. Mám asi radši první osobu, ale vlastně bych řekl, že je výhodnější hrát první a třetí osobu, protože řekněme, pravidlo je takový, že když jdete do fightu, tak... No... Prostě na třetí osobu se to hraje blbě, jako střílet a... Možná tak utíkat a koukat jako za sebe, to jo. Ale když jdete do fightu, tak je vždycky podle mě lepší první osoba. No a ten, kdo to neví a fightí ve třetí osobě, tak samozřejmě má nevýhodu trošičku. Tím pádem... Nevím, jestli mám radši první a třetí osobu, anebo jenom tu první, protože na té první to mají všichni, že jo, a tam už nemůžu jako nad tím hráčem vyzrát trošičku tímhle stylem. Já nevím, asi, no. No. Asi je mi to celkem fuk. Jordane, ahoj. Paninko, takhle jsi se mě nemohla dočkat. A to... Jen mi dej! To by přeci nebylo, aby mě zombík takhle neškrábnul. Je, to brzo. A já ji nepoberu, jo. A ten kamínek bych mohl a pro vás nic takovýho ani náboj, no jo, tady něco poberu a myslím, tady dozadu je prostě taková první militárka, na kterou by měl asi každý, kdo tudy jde, zavítat. Což taky samozřejmě udělám. Jo, kolem rody. Co to je? Je to zomb asi, že? Jo. On tam stojí tak... zvědavě. Co to? Optika kobra. Jestli jsi někoho zabil, trefil jsem tam v tom fightu, no, jak byly dva na mě, tak toho jednoho jsem sundal, to jsem jako, Ale pak už toho moc, co jsem sundal, nebylo, Čekaj, já poberu to takhle. Herko, ty zombíci mě fakt, ale to... Proč jich je tu tolik? Jich to není nutný, já jsem míru milovnej hodnej tvor tady. Což teda úplně nevypadalo před chvílí. A mě s tím týpkem fakt fascinovalo, jak dlouho mu bude trvat, než na to přijde, jestli to dá sundat, jo.
Asi by na to asi nepřišel nikdy. Ale to není první, komu se to tohle stalo. To už tenkrát v jedný pohádce mám takový tušení. Nebo jestli to byl taky stream. To je stejně prostě, vevnitř zavřený, svázal jsem ho. Dostal pytel na hlavu a prostě konec, jako nebyl schopný to podle mě sundat. Byl to schopný sundat vlastně, už si vybavuju. On to normálně sundal, ale nevěděl. Sundaval a zase si ho nandaval a nevěděl asi, jak to zahodit, ten item, nebo co to bylo, ten pytel. No, bylo to strašně vtipný. Jako jo. No a s tím borcem to bylo taky vtipný. Ale pak už to přešlo do fáze experimentu prostě, no. Jo, zombíci mi taky přijdou, že to vydrží zbytečně moc. Počkej, a já mám vlastně ještě to, tady. Okuláre. Ale to nejsou okuláre. Co jsou okuláre? Jsou brejle? Jedno, nevím. Tamhle, že by něco proběhlo, to je furt frešánská prostě lokalita tady, no. Co mi přišlo, jestli tam myhlo, přilítne včelička na mě. Nevím, tam se hejblo prostě křoví nic, mizím tady nahoru. Hele. Zaslech jsem mušinec. A slyšel jsem dobře. Protože má, to dostal asi hit, normálně ho prostřelil někdo. Co? No. Ani si nešel pro nic z toho, no. Nic si ho nešel lootnout. Nebylo potřeba, To já si ho z chutí lootnu takhle. Jo, zavazoval si Michale ruce stále dokola, jo. Nenandaval si, myslíš, ten pytel, jo. Já myslím, že měl pytel a... Jo. Tak Michale, hele, budu věřit víc tobě, no, takže... Prostě to někde bylo zaznamenáno. Ano, ano. A nevím, jestli to byla pohádka nebo stream. Tak, hele. Tady bude zase úplný chuchvalec, stádo zombíků. Chvalec, no. Já se budu muset probojovat, protože když se neprobojuju, tak toho tolik nelutnu, že jo? No. Už je vidím tady, jak si na mě brousej. Nevím co. Nech ty, no. Ne, hele, teď na mě nepůjde. Ale jakmile chci jít potichu někam pryč, tak by na mě šel, i kdybych byl kilometry daleko. No, to asi zničím, veď. A, no. Výborně, Mr. Proper. Ej, mimochodem držím jako šipku dozadu. A pravý, jo, že se bráním, že to není tak, jako že bych se nebránil. Sakra. Ale stejně dostávám hrozně na kasu, no. Chtělo by to ten pro vás, aspoň tu brašnu na záda, nebo něco. Něco, cokoliv. Nebo vyhodím tohle taky, vidíte. Tohle zblajzní. Martin Wagner ti kupuje repeater karbin za 79 korun českých. Martine, děkuji ti pěkně, děkuji. Směs to prosím tě, nezvracej z toho. Stojí tam pod stromem ve stínu. Oh, ach jo.
tady taky ve 100 proti průpichu, ale to je divný, co ta tu dělá, ta bys tu neměla spawnovat. Tu asi někdo co si vyměnil i s botama, Nějaký turista. Další optika. Ježiši Kriste. Karolína Stefaní Hrubá ti kupuje K a minus 74 za 20 korun českých. Karolíno, děkuji ti pěkně. Děkuji, děkuji. Jo, tak tady někdo staví bejsku, jo. Tak co to je? Co je to za démona, jako? Na militarce takhle ještě v tom, co tam dělat bejsku. Jo, to bude nějaký hardkorový hráč. No, nečekaně tu není nic. Pažba, co s tou svářečkou? Nehodila by se mi. Nebo už tu možná i bydlel, jenom to někdo, hele. Svářečka se mi nehodí. Pracovní rukavice. Poškozený a poškozený, no tak to jo. Ty můžu i ve finále zašít. Jo, jo. O, nádhera. Davaj, davaj, tak. První stage je za mnou a pak tady ta nudle dlouhá, no. S největší pravděpodobností to taky bude jako vybraný, jo. To prostě v těchto místech nebejvá, že by to byl člověk první. Já tamhle studno už ji vidím. Neleží tam nějaký pacholík zakempenej. Těžko, viď. No, budu potřeba napít za chvíli. Budem si myslet, že ne. Ale flašku mám. Tak jsem tam jako mohl dojít, ale... Dlabu na to. No, zavřený zombík, že jo? Co to bylo? Lano? Ne. O, kalhotky, výborně. Počkej, tohle to jsi tam měl dát a on to do toho bude. Jak to, že to do toho nehází? Víš, to dělal. Tak na ten batoh, tohle to ptá. Ptákovinky. 5, 6, takhle. 105, ano. Ještě něco z toho. Pytláka tady. Tohle to jsem. Ale to jsem měl tady, viď. Tohle to trošku, ať to dává smysl. Svíci, ať ji vidím. Takhle. Tak ono normálně v těch sumkách to může být a můžete to mít v kapse, čili... Není důvod si je nevzít, i když je hromádka neštěstí, když nemáte... Sič plátu. Chci to. Nechci, možná... No. Dobře. Ta hromádka neštěstí mě přemluvila. A už bych chtěl nějaký náboj, aspoň. Začínám si myslet, že by mě tu mohl někdo přepadnout. Tamhle zombík, ten hele, už normálně na těch stohonů prostě. Normálně už na mě čeká. Jo, jo. Nemám ten nůž ještě. Buď ticha. No hele, tak ten viděl, že jdu tudy, tak se musí jít, viď? No to je jedno, budu na něj čekat, až přijde. Přijdu já, že jo? No. No, vidíš to, že to nemělo stejně smysl se mnou bojovat. Co nemám rád, ale vezmu ji. Víc mě štve, aby se tu válela a někdo si ji vzal. Než abych ji prostě... A tak můžu se... Nemůžu vlastně, když mám daleko let zbytečný. No, dobře.
další mraka. No. To čekaně. Ani fňu. Když má takhle ty ruce ten zomb, jak je měl naagrovaný, tak je dost možný, že někoho agroval a on mu utek. Jo, čili, že ho nezmydlil a dotyčnej prostě zdrhnul. To jako se taky může stát, že jo. Jste asi určitě jako tisíckrát už utekli zombíkům. A on se pak vrátí a je takhle naštvaňoučkej. A je to právě znamení toho, že tam asi někdo pobíhal, no. Což mě teda vůbec, ale vůbec nepřekvapuje. Ten ufňukanej zásobníček. Danieli, zdara sílu i tobě. Opasek, jo. Dobrý, no. Ještě tam něco pověsit, ať to má teda význam. Nápoje. Nemám. Nemám je do čeho nabít. Do hasáku možná. Pojď. Pojď ty showmene. Oni vy jste lepší, myslíš? To asi ne, ne? Já hlavně jako chci tuhle tu vestu, abych vydržel nějakou ránu, no. Když po mě vystřelí někdo. Myslím si, že... O, tak to chci. To mi dáš. Moment. Davaj. Je vesta proti průpichu nejslabší z těch neprůstřelných, myslím. Pak je pres vesta a pak je nosič plátu. Ale taky si uvědomuji, že někde mezi tím útočná vesta, no. Jestli náhodou někdo z vás věděl. Útočná vesta, do který se dají podle mě dát i věci, tak má taky nějakou odolnost proti průstřelu. Někde jsem to podle mě viděl a právě mě to překvapilo, jak jsem si to díky tomu zapamatoval. No. No pojď ty. Ježiš, to jsem nechtěl. Zase dobrovolně se nechat zmlátit, ne. Kalhotky poškozený, ano. No ten na mě šáhnul normálně jednak přes zeď pomalu. No to prostě moje kůže. Ta není zvyklá na takovýhle dělá, no od zombíku. Myslím, že ne, Martine, jo teda. Jo takhle. No pojďte vy, dobytkové. Prostě tím se nedá říct jako moc hezky, no. Wow. Petr Hrubý ti kupuje 6 M7 Frag Grenade za 25 korun českých. Ježiš, co to je? Petře, děkuji mnohokrát, děkuji. Ale já jsem normálně z papíru, to prostě nedává smysl. Přeci když má člověk hadry, i tu vestu, a není to úplně jako na cáry, tak by neměl takhle hned krvácet, no ale hold. Od moje kojenecká pokožka. To je docela náhoda, viděli jste to, že na zemi byli marťánci ještě v regálu. Moje kojenecká pokožka prostě toho moc nevydrží. Jirka Káti kupuje KA-74 za 20 korun českých. Jirko, díky moc. To jde Pavliku, D. Děkuji pěkně. Čekaj, já moc se zmizím ještě. Ježišmarja, ty mě tak vytáčej. Kdyby se mi dalo aspoň nějak trošku utéct, ale teď se bojím, že jim ani neuteču, no. Prostě mě stihne krutý trest. No jistě, co tu děláš jako? Č
čtvrtá, nebo pátá, šestá, sedmá, osm. On vydrží 8 rán. Dávaj toto. Co bylo na ponku? Jehle, tady je žárovka, mimochodem na ponku. Tam byla asi Helmans, ne? Helma, nebyla to. Ježiš to. Nedopadne dobře. Moment, paninko, prosím tě, úlehni rychle. Tak. No. Usmálo se nám ještě stíčko. Játrová paštika, jediný náklad na té vejtřesce. Jedna paštika. Může bejt. Výborně. Krátce kirkou nebudu mlátit, to si nechám v tom batohu, no. Kdybych se někam proskočil do nějaký bejzíčky třeba, ať si to můžu rozebrat. Můžem mlátit přes dveře, ano, ano, ale já se na ně ani nevykvajznu. Jen ať si tam dožijou. Tak, když poběžím tu... Žda. L potržítko PABLO 091 ti kupuje repeater karbin za 50 korun českých. Ale Pablo, díky moc, děkuji, děkuji. A tady je přede mnou zase další militárka, ale tam těch zombů je ještě podle mě kvantum víc. Když to vezmu lehce doprava, tak by tam mělo být budova, tam bych už mohl nějaký ten kvér sehnat, doufám, tyjo. Josefe, buď pozdraven. Josef Švandrlík, český Bear Grylls. Jo, jo, koukněte na kanál Josefovi, co hezkýho pro vás taky točí. Jo, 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 jo. Jakoby myslíš, že dám větší damaž rukama než třeba tím hasákem, jo. Jako s koštětem nemlátím, už to vím, že je totální utopie. Ale hasák mi nepřijde, ne? Že by měl být úplně slabý. Perlík je nejlepší. Na zombíka je potom dobrý ještě nůž. Jo, vidíš, já mám ten kamínek. Tady vidím, hele, kamenej nůž, ano. No, zombík prostě nožem. To jsou dvě, tři seknutí, ale prostě nemám, no. A pak asi už je to celkem krumpeto, asi bude dobrý ještě, že jo, ta sekírka v obou ruč. No. Ale hele, krumpeto i sekírku v obou ruční, jak hasičskou nebo tu normální. To jsem neměl, hele, to ani nepamatuju. Ani jsem to neviděl, jako. Už staletí. Není tam něco hezkýho. Není, tam jenom ten stan. Tam jako normálně nechodím, ten. Na kraji mapy. Do ní co ty? Tam je vstup do Narnie, akorát tam nechci. Tak, tady je ta první. To první místečko. A nesmím zapomenout, ať si tady, ať se tu napiju aspoň. Jo, dobrý, já mám taky nepoškozený. Bojím. Hello? No! Hello! Hello, a jsem mrkev. Where are you? Hello? Hello! Where are you? What? What did you say? Já si myslím, že opatrovejš teda, jo. Co s tím mám dělat, když jsem bezbraný holátko?
Mám z toho chodí na ní naběhnout, jako no. Co si má tady na mě co takhle mluvit? Jimi 666 ti kupuje SK 59 660 za 49 korun českých. Čimi, díky moc, děkuji. Ale, jeden gumovej. No jo. Dropy jsou tu, už to vidím zase, svítí to červeně. Spení obnoveno, jo. Takže teďkon asi by to mohlo zase jít. Teďkon vám to určitě jde. Teďkon mě slyšíte. Omlouvám se, přátelé, kamarádi, chyba je u mě, ale nevím kde. A očividně je to cesta zpátky do minulosti. Minulý týden bylo úplně to samý. A já nevím fakt, co to je. Prostě OBSko zařvalo. Obnova spojení. Je možný, jestli ho nemám nějaký updatovaný, jestli tam dělá nějakou neplechu. Ale to by bylo dost zvláštní, no. Takže... já si to budu muset nějak, nevím, jak otestovat, když to děje jenom ve čtvrtek, když streamuju. Už to šlape, no. Já se omlouvám, fakt soráč, ale... ale to teda nevím, co s tím budu dělat. Něco musím se nad tím zamyslet. Každopádně minulý týden to byl asi 4 hodiny výpadek, že jo? Dneska a teďko... Ježiš, zničený nůž. Dneska a teďko to bylo jenom chviličku. Snad to bude držet, hele, já doufám, že jo. Tak, jenom jsem si tam lehnul pod strom, nic jiného se nestalo. A mám choutky na toho pašáka, no, jenom mám jeden náboj, brokně a ještě gumovej. Ale kdyby se stahovala aktualizace, tak to prostě musí být hned. Gigovej net je gigovej net a to byste se divili, co je to za rychlost. Proto mě tyhle ty jako věci dost překvapujou. No. Jurko, já jsem nikam nešel, já jsem z té militárky jenom přešel do strany a lehnul pod strom a modlil se, aby se to rozběhlo. Takže se nic jako nestalo, teď přemýšlím, jestli ten frajer někam odběh. A nebo co to vlastně bylo. A děkuji, že jste neodešli, jako zůstali jste tu většina z vás. Snad to bude držet, no. Ale hodilo hlášku jako OBSko, no, že se to odpojilo a zase připojilo. Což je mi divný, proč by to dělalo OBSko. Ale možná jsem ho neaktualizoval, protože mám vítr z toho, že mi to rozhodí veškerý ty scény. Možná vlastně je to s tím spojený. Nic, zkusím se na to podívit třeba někdy jindy, ne teďko, no. Tak, hřeje se mi router, myslíš, Juriku? Proč by to dělal, jako zrovna teď, když jako co? Nic jiného úplně jako se neděje. Víš? Čekáte na karmu, jo? Takhle, to je ten důvod. Ona přijde a doufám, že mě nebude nikdo mučit teda, no. Jednak je to super, jedno gigo, no, to víš, jo. Kolikrát, když jsem stahoval něco, tak si myslím, že limit byl jako zápis na SSDčko, no. Prostě 130 mega za sekundu, to je hrozná rychlost, no. Sám jsem se tomu divil, když jsem to viděl. Ale já se divím asi úplně všemu, že jo.
Vy, co mě už takhle znáte a posloucháte, tak víte, že pro mě je okolní svět velice zajímavá věc. A divím se prostě furt všemu, no, ale tak co ono. Jo, na generála bacha, no. Jak on vypadá, kanál? Má na sobě ten čepec, nebo jak toto? Nebo spíš jsem ho minule nágroval vlevo. Jo, hele, to je zbytečný, jako. Abych dával bacha. To je prostě úplně fuk. On totiž, když je bude daleko, tak stejně přiběhne. Já na to mám prostě štěstí, no. A tamhle nosič plát. Jo, to je on, to je on. To je on. O kom jsme teď mluvili? To byl ten generál, že jo? A úplně stejně jsem minule na sebe nalákal v ostatní, protože... Tam byl taky jeden zomb s... nosičem plátů. Samozřejmě se mi zachtělo toho nosiče. A nágroval jsem i tady panáčka v čepici, takže... Já nerozumím tomu, že ani to... plesnivý... I to plesnivý IEčko nemůžu najít, do kterého mám prostě náboje. Lok, moment. Moment, hoď si to někam za klobouk. Nemám, to je 9 na... No. No dobře, ale už to začíná trošku jako vypadat nějaký zbraně trošičku. Na ten nosič nedlabu, teď já mám ty sumky, mně se náramně hodí nosič plátů. Jdi pryč. No a tak se k němu vrátím, hele to... To nejde tady nechat prostě. Ale slyšel jsi to agro zezadu? Já slyšel nejdřív nějakýho... Jo, tak on jedou oba na mě, no. Ježiš, stůjte aspoň proti mě, a ne jeden zepředu, druhý zezadu, viď? Jak se tomu mám bránit asi, co? Si hoď na palici. Tohle je to útočná, no, asi. U tý mám podezření. Ježiš. Tohle je to, že taky zastavuje jako střely. Ale nejmín z těch všech. Z týhle z tý protiprůpichu, pres vestě a nosič v plátu. Signální pistole. Tak co to je za vtípky jako toto? Jsem jdu pro nějaký AKčko a ne pro signální pistoli. Růžovej Deringer ještě, nebo jak se to jmenuje, by to mohl být? Potichu, prosím tě teda. Prší tam, že jo, takže to... mi hraje do karet trošičku. No. No. Dobrý. Dobrý, tady nic nebylo. Ještě tu jsou dvě otevřené budovy, kterých bude, hádejte co? Nic! Já slyším někoho supitat, ne? Co? Rkot. Jo, dva zásobníčky prázdný. No, hodnej byl. Vysílačka, hm.
To fakt musel vzít úplně všechno. Nemohl mi tu něco nechat. Byl to asi luxovač, jako dělám já, no. VKčko ošmudlaný. Stejně nemám náboj, že jo? Nebo mám, nemám. Je, to je... To je smutný příběh tohle z toho hrozně. Pojďte dovnitř. Tak, já myslím, že je vás tu víc, chlapče. No, a co ten nosič? Mě ho prostě brutálně líto, já ho potřebuju. A úplně by mi slušel, to vidím. Tamhle. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. A ne, ty ne. Pojď sem, čič. No. Huš. Co to? Opatrně, ať to nezničím hlavně. Jenom na to škebli takhle. No. Výborný, skoro zničený. Tak. A ještě musím. Frem pro to BKčko, uplakaný, že jo? Proč beru prostě jenom se zvyku. Tak. No, já ho jsem zavřel, ne, toho jednoho. No. Tak přeci jen to mělo trošičku význam. Hezký. Vypadám co nebezpečně, ale zase tak nebezpečný nejsem, jako. pojď tady aspoň za ten... Beton. Cože? Už. Tak, jukneme, jestli tam ještě nesedí, jak hříbeček někde tamhle ten, co tam se mnou mluvil. A ne, vzal roha prostě. OK. No, náročná militárka, jako. Ten začátek tady. Když je to někde vyhrabu v žumpě, nebo někoho okradu, je to trošku snažší teda, no. Jo, tohle z toho. Marťánka, nechceš. Asi není důvod, no, tady nemám nic do toho, to je úplně bída hrozná. Ty náboje, dva mám, skoro zničený. Poškozeno. Jo! A to je... Čemu se divím, že jsem je naagroval? Vždycky chodím takhle tím směrem tam dozadu. V podstatě jsem nikdy nešel jinam. Přemýšlím, jestli to mám udělat stejně zas. Anebo bych to vzal třeba tudy, no, dolů teďkon. Že ona to nebude díra, viď, v plotě. Ale jo, je tu díra. A tamhle tím směrem. O, tak to řízneme tudy, hele. Zkusíme to, kam dojdu. O, ječko, chtěl bych ho hned, jo. Pan Puding ti kupuje IE minus 70 za 30 korun českých. Děkuji převelice, pane Pudingu, děkuji. Je vůbec dobrý, no asi je to lepší než ta brokna, ne, s tím gumovým.
Já už jsem se stane nějaká plachta od vejtřasky. No to já hned ve všem vidím, takovýhle věci jako. Samý skrýče, bejsky a ono to nic není, to jsou kameny jenom a stromy pohádaný. Jehle. Poházený. Ale tady, že by tam něco bylo v tomhle. To nevím, ty ho ukáž. Není no. Tak. Snad se nezatočím do kruhu, abych neměl zase tej militárky, no neměl bych jako. Jo, civilizaci přede mnou, ukáž ještě takhle. Jo, to vím, tamhle když kouknu, tak tamhle je ten kostel, že jo, tam je výhled na celou tu vesničku. Takže vlastně jdu úplně na stejné místo, jako bych šel tím vrchem. Ale to nevadí. Do těch bunkrů je docela dobrý se kouknout, protože jsou to v podstatě militarkový luty, že on se tam nacházejí. Takže já to tady zkusím takhle očísnout trošku. A dojít tam k němu, no. Ale. Se nenaučím. Chodit správně do toho baráku. Kde to je? Tamhle to řachlo, že jo? Teď to tam padá. Slepičku. Není tu nábojíček. Slepičku asi budu potřebovat každou chvíli. Tak bych ji tam úplně neměl nechat bejt. Jen tak pro srandu, no. Tak se na tý ten hasák teda sundá aspoň, no. Tomáš, děkuji pěkně. Já teď neslyším, kde kvoká ta potvůrka. Kde je? Tomáš ti kupuje lidský steak za 49 korun českých. Děkuji. Tady je, hele. Někde schovaná. Ha! No. Jsem si myslel, že ani slepičku tady nepřeperu. Já zašiju ty rukavice, těch je škoda. Začínám mít z toho trošku divný pocit, jako tady z toho místa. Tam je taky bunkr, jo, nahoře, no musím tam, hele. Pak s těma zbraněma je to děsně mizerný, teďko. Dost by mi i pomohlo nějaká ta devítka, no. Do jíčka mám do toho, co to je. Do koltu, možná ještě do něčeho. No tak to je furt lepší střílet bez zásobníku jednou ranou z tohohle, než pomalu z brokovnice, že jo, která jenom ten gumový. Jak já to udělám? No. Takhle se mu to vejde do kapsy, tak. No, asi bych radši s tímhle vystřelil opravdu. Než gumovým rokem. Ale já bys tak za rohem najdu ještě ty ostrý normální broky.
co dělá. Jo, on to měl celou dobu asi tady, viď? Logicky, že? Ježiši Kriste. Někdo se tu spopelnil. Kaš, no, všechno beru. Všechno všecičko, akorát tohle ne. Ta lékárnička vybraná, ta je taky divný, podle mě. I někdo jako vybral před chviličkou. Ne, že by se tu spawnula prázdná. Vidím, jestli se tam neválí třeba. Jo. Ještě musíš nakliknout správnou tu. Jako může se tam válet moc jen, že jo? Co by ne? Že tam nevykoukne teď nikdo. Turistický kalhotky, no. Tady v těch takhle křákách, jak je to zarostlý, tak tam se válejí zbraně dost často. Že v těch barácích koukat, no, když tak. Ale houbeles. Mačkám to sice správně, ale jsem to šoupnul. Tak, uděláme si tu nějaký vyhodnocení teďkon toho, co uvidím. Tak, autodrom, ten už asi chvíli nejezdil. To není to vyhodnocení, tamhle je žumpa, ano, tam bych se měl vypnout. Zombecenstvo. Nikde pořádně nechodí. To by mohlo znamenat, jo, chodí, hele. A to jsem asi nespawnul já, to jsem ještě furt daleko, tím pádem tam někdo buď prošel, anebo tam furt je. Ještě nějaká známka něčeho. Z komína se nekouří. Někde tamhle taky stojí, co to je? Ježišmarja, to mám fakt halucinace, jako. Spíš halucinace by byly. Kdybych tam viděl něco mnohem menšího, tohle už je nějaká upgradeovaná halucinace. Tamhle nechci. A teda, co teďko, no. Bych to tu prolízal barák po baráku. Když budu vědět, kde by se válel ten kver, tak tam půjdu, no. Že já spíš sadím, to je přesně ono, já spíš sadím na to, že bude v té žumpě. Než abych to tady normálně, tradičně, úplně normálním, klasickým způsobem proles. Že to já nechci, já to chci rychle. A to nejlepší, že jo. Nevidím nikoho prostě. Pohoda. Můžu všechno zahodit. A nic se mi nestane. Pojď. Co to bylo? Co to zase? Za divný zvuky, Hergot. Dupání, cupitání. A to dnes si vezmu, když to není to, co jsem hledal. Náboje, sakra, zásobníky do toho, co mám aspoň. Směřu
jako k té žumpě. Prostě si to vybrečím. Že tam něco bude, že jo? Na nočku. Co mi to sundalo? Já myslím, že brýle. A jako kam je to sundalo ty brýle? Kam je sežrala ta nočka nebo co? Já normálně nevidím. Ale to asi není jako... Takže by tu nebyli. What? Tady jsou. To by mě zajímalo, kde. Hledal jsem nahoru do regálu. Jo. Tak. Ještě si je vem, když svítí. To popruch, když tak na noc, no ale... No, jdem si jumpnout tady do toho hnusu. Co se na to zvědavej? No, běž takhle do hloubky, ale neplavat. O. No, tak to by mohlo, ne? Něco takto být. Koukejte na to, chodím po vodě. To je dokonalý místo, přeci jsem hodil bedánku. Nebo barel. Ne, to už je hloubka. Ne jo. Princezna Zemlina, tam chodím, tyjo. Češtěme s všem agro zombíka. Musí dát člověk bacha, no. Jo, opatrně, no. Já fakt vypadám jako docela slušný kabrňák a přitom jsem jako dost slaboučka slečínka, bych to tak jako nazval. Sakra. Nedělám s tím nic pořádně, no. Musím prostě něco najít. By to dávali sem přeci aspoň. Co tak bývá v těch rybníkách, když už je něco schováno. Tak je to v tom kapradí prostě, no, ono to psychologicky, že jo, svádí to hodit aspoň do toho. A tady prostě nic není, no. Takže mi nezbývá nic jiného, než jít do toho města zatracenýho. Nebo, tam nejít a tamhle jít. Jo. Tam... Ale ne, zase sakra, chci se koukat skrz brokovnici. Jo, mažu tamhle. Šup. Jak to, že nejsem nahatej, no, minulý stream toho equipu spíš ubejvalo, než přibývalo. Je to tak, dneska ty alerty nejsou tak přející tomu, abych byl veřejně zostuzen. Nicméně neslečený já v reálu, ale normálně ve hře, jo, tady prostě postavička.
Minule to šlo víc na ruku, no, takhle. Nicméně od minula se změnilo akorát to, že ještě nějaký tyhle ty sirénový odevzdávací a bůh ví co, jaký alerty tam nějak ještě přibyly, jo. Stopovky, no teda, ty jsou krásný, až na to jsou úplně hrozný. Další tamhle bude, hele. Bunkr, že jo? Já nevím, jestli fakt slyším slepici zase, nebo zomba, to je nějaký divný, to prostě tady dělá nějaký křový, zase divný zvuk, který neznám. Ono se mi to spojuje se zvukama, který tam vůbec nejsou právě, no. Já našel nůž. Teda, není to zbytečný pro mě. To je škoda, ne, abych měl nůž. Lítková bunda, polní, už mám zničenou. Poškozená, že jo. Tam ta je mokrá, nízká izolace a tohle je... I mokrá má střední izolaci, no. Prostě to je lepší. Ani nevím, jestli to budu zašívat, dost možná bych mohl najít suchou tady dál. Rozdílíme si stopovku a normálním tu stopovku vidíš, jak svítí, no, když letí. Hlavně v noci, no. Ono to je trošku asi nevýhoda pro toho, kdo střílí tu stopovku, že jo, protože pak se snáš pozná, odkud to letělo, když jako ho netrefí. A myslím si, že rozdíl v damáži jako nebude. Uj, tajbl. To je hrozná rána. Pan Pudink ti kupuje 6M7 frag grenade za 30 korun českých. Pane Poninku, děkuji pěkně za granátek, děkuji. Martin Wagner ti kupuje FX-45 za 25 korun českých. Martine, děkuji ti taky převelice, děkuji. A slepička. Martin Vozniak ti kupuje slepici za 19 korun českých. Martine, děkuji pěkně za slepičku, děkuji. Já to mám tady zase to, jo. Jak je na tom bajonet, no. Ale to není na toto. Asi ho budu potřebovat, no, ať ti můžu dát stealth kill. Zombíkům ošklivým. Už to byl nějaký rychlej pohyb, podivnej. No, dobrý, nečekaně tu. Nikdo není, naštěstí. Naštěstí, ale mohlo by se tu cosi válet. Není to tak, že se tu jako nedá nic najít. Uvidíme. Takovýhle pěkný taktický baťužek, tak to si vezmu. Tohle to taky, to já mám úplně všechno, tyjo. Co bych mohl jako potřebovat. Jenom to nemám do čeho dát. Tak. No. Ale tady je mapa, jo, mimochodem, a já jsem. Šel jsem z těch kolem rodů, tady militarkou, tady druhá militarka, pak zapadlisko teda. Tady jsem se asi rochnil a teď koncem. Zase IEčko třetí, tyjo, díky moc, děkuji. Martin Vozniak ti kupuje IE-70 za 19 korun českých. Martine, děkuji pěkně. Šup, tady to jenom proběhni takhle, ať... Hele. SKčko.
Nice. L potržítko PABLO091 ti kupuje flašku za 50 korun českých. Pojde čet, má nějak moc věcí, jde. Ale Pablo, děkuji mnohokrát, díky moc. No, tohle už je, řekněme, trošku sofistikovaná zbraň, s kterou se dá něco vymýšlet. Akorát nemám úplně tu optiku na to, ale to zase tak asi nevadí. A tohle můžu zahodit a hasák zahodím, když tak budu mlátit sekírkou. Otázka, co s tímhle, no, snad to uvidíme. Ten bajonet je prostě nejúčinnější z toho všeho. Nebo kamenný nůž asi to. Prostě možná je to na stejno. Tak ty si tu zůstaň. Martin Vodniak si od tebe kupuje přetočené ovládání na 5 minut za 19 korun českých. Ježkovi oči. Tak sledujte, jo, ovládání. Převrátit svisle, zapnuto. Martin Vozniak si od tebe kupuje vestu za 19 korun českých. Oh my god. Tak to není úplně vončo. Martin Vozniak ti kupuje CR-75 za 19 korun českých. Děkuji pěkně, tak. Teďko, abyste si mysleli... To není možný, tohle. Počítáme 10 minut od teď, jo. Ale pan teda... Puding si od tebe kupuje přetočené ovládání na 5 minut za 19 korun českých. Oh my god. Jako je dost možný, že mě to normálně zabije, tohle, jo. A nechápu, jak je možný, že jste to trefili takhle za sebou dvakrát, jako. To... Wow. No, tak to je konec, tohle to jako. Škovy oči. Já jsem to ani neskoušel, jenom jsem tak jako hle... No, počkej, kámo. Ne. No, jako můžete si to vyzkoušet. A něco trefit je v podstatě nereálně. Já mám trošku problém vůbec někam dojít. Tomáš ti kupuje lidský steak za 19 korun českých. Tomáši, díky moc, děkuji. Fuh, 10 minut teda počítáme, teď nevím, kolik to bylo. 21.17, 28, OK. Ne. V podstatě, když jako kouknu nahoru, tak on se mi koukne dolů, no, to je celý. Asi možná i tak někdo hraje na tohle nastavení, ale... Jako to ne, no. Prostě to ovládá jako pilot, to jo, no, Janko, to máš pravdu. Tak. Ne. Takhle. Tudy po cestě, no. To můžu ovládat jenom čipkama, naštěstí. Děkuji pěkně, samozřejmě za donaty, ale fakt je mi absolutní záhadou, jak je to možný, protože... To je... Nevím, no, to... Bylo tak jednak u tisíci trefit ty dvě takhle za sebou, jako abys to ještě protáhlo. Počkej, co to bylo? Kamínek, zober. To jsem si nabih schválně, no, jako ne že bych... Jako to neudělal schválně, abych si to opepřel, hlavně abyste z toho měli teda zábavu aspoň nějakou větší, tak, upgradeovanou. Ať je to pro mě větší challenge, no. A tam, jo, ona je tam militárka, tak tam bych měl, ne, naběhnout v tomhle rozpoložení. To tam vykosit, no. Nevím, jestli bych střílel po žížal, to nejde, tohle, no. Tohle jste mimochodem teda třeba od minule něco, co jsem přidal, no, ano.
ještě, že není levá pravá přehozená, že to tam nejde udělat. To by vlastně borec, kterýho jsem trošku trápil před chvílí, byl ještě hotovej baleťák oproti mě. A to stál vlastně na místě a nic nedělal. Tak, měl bych se tam kouknout. Ale ne, ježišmarja, mám to zase na tý šestce. Jo. Kde to je, ježišmarja? Ne. To je až za kopcem. To je úplně zbytečný mít tu zbraň v ruce, to je úplná blbost. Snad nebude to, že až to zase přehodím, tak... No. Mě to samozřejmě hned nepůjde. Jako předtím. Nech toho, kámo. Nebo bych si mohl třeba ještě nastavit na ultracitlivost. To je taky dobrá ultracitlivou myš. Pokouřil bych DPIčko, že bych se zavrtával do země, jenom bych se otočil. Ne, jak to, jo, ono je, že by to militárka, ono je zatím až. Já jdu ze zadu, no tak to jo. Počkej. Dále zdravím. Já si říkám, kde mám vestu. A já jsem se jí musel zbavit vlastně. No jo. Vlastně ty sumky jsem tam nechal. Jo. Co tady slyším zas, ale nemám šanci to zamířit. Bože. Ne. Bylo jako štěstí, no, že jsem byl na to, na té louce. Ne nahoru. Kde, jak si nešlo, nebo člověk nemusel moc řešit, jak na křivo jde. Tady kdyby byly ještě zombové, tak... Ježiši Kriste! Martin Wagner ti kupuje blaze za 49 korun českých. Kupuju veste zpět pro Pavlika, D. Oh, Martine, díky moc. Ale teď jsem podle mě prokop ten stůl, jako jo. To teda, jako jo... Fuj. Ne. Opak, než člověk chce kouknout. Počkej, a já si vezmu SKáčko normálně takhle do ruky. A. No. Acha, stůl. No, myš se rozhodla záměrně nespolupracovat. S
jsou prohozený osy X a Y. To znamená, že když jsem byl zvyklý se kouknout dolů, tak se koukám nahoru a opačně. Což mi dělá trošku problém v tom, abych vůbec šel rovně. Ne. Na to, jako abych něco trefil, no to vůbec. Kouknout z okna je nadlidský úkol. Ne, kámo. A je to docela jako... Chci říct, že mojí trpělivost to testuje jako dost dobře. Ježišmarja. To ne, to nebylo úplně chtěný. Tady stojí zomb. No, tak jo, no, tak pojď. Počkej. Tak. Šikovnej. Vlez dovnitř. No. Co to bylo? Mě to takhle posunulo. No, nevidím nic, nevím, kde seš. No. Tak. Tady seš, paní. Počkej. Ne. Chtělo by to interakci s hráči, no. Už jen pár vteřin, Patriku, jo. Tak pověz, kdy už definí to. Jo, Trumpy, copak, na Discordu napsat, jo, či co? Jo, to sokeně, Ergo, takový příkazy tady dostávat. 28 mám teď, OK. Schválně si to zkuste, jo. Nastavení ovládání. Převrátit svisle. Zkuste si s tím 10 minut hrát, jo. A ne, jestli tu chodí zom, nebo co. To jestli mě někdo viděl z dálky, jak jsem tu teďkon chodil, tak si na mě troufne i bez toho, bez zbraně, že jo. Teď zase já vyskočím úplně jak masakrál. Ne, jako masakrál, ne. Jo. No, tohle to, jako určitě to bylo zajímavý, ale je to hrozně, hrozně vytáčecí, jo. Asi, je. No, prosím tě, není to zbytečný pro mě zbraň? No, naval. Ona teda je v hrozný kondici, jo. Počkej, takhle. To je 9 na 2, je to no, tak to stejně nemám, mám, ne. Mám tady něco, to víš. Já toho mám u sebe totiž docela hodně. Počkej, jo, takhle půjdeš na dvojíčku. Tak. Já mám fakt nějaký normálně, to je... Já tu prostě někoho slyším. Ale to je... On tam není, no. Já to vím, že tam není, ale mě to hrozně děsí. Bobby Six Killer ti kupuje plynovou lampu za 20 korun českých. Zdarec, teď jsem dorazil. Byla nějaká akce. Bobby, já ti moc krát děkuji. Mám prostě paranoju. To je celý, no. Co jiného by to bylo?
Tak tohle je můj dneska asi tak pátý život, možná na šestý, nejsem si úplně jistý. Ale botičky mám rozbitý, no tak si vezmeš tohle, dobrý. Moc se mi nedaří, no, dneska, je to trošičku takový lopatování moje. Počkej, zase mám nějakou vysokou citlivost takhle, to je zase málo. Jo, tohle to zašít, těch je škoda, tohle to vypiješ za chvíli, a měl jsi to ještě jedno šít, tak. No takže to byly nějaký jako bojůvky kolem pláže, normálně na Černorusy. A pak když mě to vykyklo, jo, taky nefungoval chvíli zase internet pro změnu, že jo. Já ten už je poškozený. A když mě to vykyklo a byl jsem devátý ve frontě, tak jsem se rozhodl, že skočil tady na... No. Pan Pudink ti kupuje šárku 120 za 30 korun českých. Děkuji, pane Pudinku, děkuji. Tak jsem se rozhodl, že skočím na limoníku, jak jste si tady psali, takže... Teď si tady tak trošku pobíhám. A seříznu to tamhle na tu militarku, jako tam bych měl jít, že jo, co ne, no, co by ne. Prostě rozstřílim na hadry. To tak, no. Já bych si, mně by to SKáčko stačilo, jenom kdyby mi to... Dopřálo trošku víc nábojů, no. Koukejte na ně, jakých je tam úplně hafec. Pacha na ně, ty jo. Ne naagruj. Trampist, jo, hodný rozkaz takhle dávat. Ale nepsal jsem ti náhodou na Discordu. Nebo spíš neodpovídal, tak. Jo, tak to jsem čet to poslední. Jo. Tamhle je. To bych byl docela ocásek, kdybych přehlídl takovouhle militarku, ne? Jiškovi oči, já furt budu mačkat na té pětce. Kdyby tam byla, kdybyste mi dali normálně na pětku sebevraždu. A chtěl bych se kouknout na dalekohled. A dal ho jinam. Prostě vždycky zmáčknu pětku. Už je tak zarytý v té hlavě. No na pětku, protože tam ještě došáhnu svým prstíčkem, tak jsem si tam dal tu broknu, kdyby byla třeba. Jenom by mě asi nenapadlo v ten moment, že bych to měl zmáčknout. Takže, tak jako je to tam jen tak... Jenom jako no. A já někdy mám světlou chvilku, že mi dojdou i takovýhle spojitosti. Tak je to jenom pro sichr, jdu tam. A jinak je dost možný, že to tady prostě dostanu, no, od nějakýho pašáka. A docela bych si byl jistý, že už ten, kdo tu bude, nebude úplný frešáček. Takže už to bude normálně regulérní. Polo full gear třeba. Chlapče. Točnej baťůžek, ten jako ne, no úplně to. Není to, co by mě zajímalo. Rejdovat na ostřený myklacky. Jako nedovedu si to vůbec představit. To jako ne, no. Jednou jsem rejdoval nářadím, jo? Bylo to taky v jedný z pohádek. Třeba to bylo jako ještě před nějakou delší dobou, jo? Třeba rok a půl možná dozadu. No a zabralo to extrémně moc času, prostě nechce jako člověk rejdovat nářadím. Natož na ostřenými klacky to zní jako vlastně úplně totální jako šílenost to.
Tím Gladskem jsem tenkrát vlastně v jedný pohádce taky jakoby objevil. Už dost. Počkej, já nemám vůbec vesnu, ne? Ty můžu vzít jakoukoliv. Jsem objevil tu načatou bránu, vlastně to bylo v poslední fail kompilaci, mám takový tušení. A do tý jsem asi 3x, 4x šťouhnul tím dostřelým Gladskem a povolila, no, takže... Ale to je něco jiného, než to celý raidovat, jako ze zeleného na úplný zničení, to nejde prostě, to. Klacky to jde líp, jak nařadím, jo, ne. Ale dívejme se na tohle to. Jo. A to je stejný jako toto. Zahazuju P1, ano. Teď s tím. A opačně, sakra. Jo, tak to. No, ještě to může dát tohle a ještě budeš mít baterku někde, jo? Ne. Není to baterka. Já ji viděl, ale tak asi neviděl, no. No, tohle zahoďte mi stejně k ničemu, tohle taky. Toto možná. Dobro. Tak. No. Lepší bez toho, ne? Že by mi tam nesvítila ta tečka. To nevím, teda, no. Tak. Toto nebylo úplně špatný, lepší než nic. On mě teď určitě... záchvat. Země třesení. On mě nevidí v tom křoví, ale on si mě vytlačí. What? Co? To byla náhoda, jako to by určitě normálně neudělal. On šel po tom zvuku, že mě slyšel. Že jsem se uválal v cestě, tak mě prostě vytlačil ze křáku. Ve který mě vlastně neviděl. To byla taky dobrá anomálie tohle. Osm nábojů, no. Takže moje už úspěšnost 1 z 15, takže vlastně se ani netrefím jednou, kdyby šlo do tujího, viď. Lidkový kalhoty nechceš. Laška takhle, to se spawnuje, nebo co to má být? No hele, to tady někdo vyházel takhle zas. No takže... To je škoda, že jdu zase pozdě. Byl to nějaký školák. No je to možný, koukejte, kolik už jsem našel těhle nábojů. To je asi po desátý takováhle. Po třech, kdybych našel aspoň nějaký, co potřebuju, ale ne tyhle. Bordelosy. Jo. Neviduju, kdyby tu někdo byl. Co?
Kalhotice UU nemám je náhodou na sobě, mám. Takže si vezmu suchý aspoň. Přece to nebudu vždímat, ne? Cože? No vidíš, bruknu jsem zahodil a tady bych měl. A moje do toho, a to je jedno. Tak, pokračujem dál. L potržítko PABLO 091 ti kupuje mapu za 20 korun českých. Ale Pablo, děkuji pěkně, děkuji, děkuji. No. Nevím, kde ten borec vzal takových zásobníků a toho, jo. Dvě SG pětky. Můžu zahodit, nebo kde k tomu vůbec přišel? Aj s lopatičku tu si vezmu. Tohle to si tu připrav. Můžu tou lopatou rozebrat stěnu? Asi těžko, co? Jak to ze mě mohlo vůbec vypadnout takový zvěrstvo? Ne, nevím. A možná bych se nedivil, kdyby to šlo. Ach jo, je tak otravný tohlensto. Kdybych si to aspoň zasloužil, ale já si to nezasloužím. Tak zase nedělejte to, co dělám já, na militarce se prostě podle mě nejí a nepije pořádně. Že já prostě jak vidím, že mám u sebe jídlo, tak mám nutkání to sníst, takže já si nemůžu pomoct, no. Aspoň mám trošku normální barvu. Ale jinak jsem tu snad nikdy nic pořádně nenašel. Ani nevím, co se tu spawnuje. Spíš bych řekl, že do těchto míst vlastně jako nechodím, nebo ne míst. Do téhle budovy už nechodím, že jsem tam prostě nic nikdy nenašel. Dá se tu teoreticky snipit z Royal Bayonet, jo, no tak... Kdybych nic neřekl, tak tady nic nenajdu, ale jak to řeknu, tak mi to musí... Samozřejmě... Musíte jít proti mě trošičku, ne? Co to? Nic. Pojďme na střechu. Výbovnice, no. Tak to nepotřebuju vůbec. A vypadá to, že už jsem to teda tady jako... Přelítne něco, vystřelí po mně někdo. Když se to takhle promenáduju. A doufám, že ne, protože by mě bez taky trefil, jo. Ale tak se snažím koukat, jestli někde něco nezahlídnu. Kour z helikoptéry například. No.
Tak. Jakým směrem chci vyběhnout? Přišel jsem ze zadu. OK. Jiří Andrle ti kupuje ochutnávku ze žumpy za 50 korun českých. Zdar Pavle, ještě se slíkáš za peníze jako minule. Jirko, díky moc. Ochutnávka ze žumpy, no, tak to znamená, že já musím poprvé najít někde nějakou vodu a dopřát si z plná hrdla aspoň tu jednu čutoru, no. Protože voda je na každém kroku, tak věřím, že bude někde tady dole. Nějakou pěknou žumpičku, no, tak já ti, Jirko, děkuji za ochutnávku. Přemýšlím ještě, jestli něco blíž někde, já nevím vůbec, kde je teďkon voda, ale prostě ta je všude, že jo. Není to ochutnávka jak se to jmenuje, ze studny, jo, tam žumpa není, tam je čerstvá dobrá jako voda, jo. To je něco trošičku jiného. Doufám, že jí co nejrychleji to najdu teda. Maria, co tu dělá? On je tu víc? To může být taky to, že za někým běžili až tady jim utek. Protože jinak nevím, proč by tu čekali v lese takhle. No ne, zase další ještě. A tu máš, já mám, ale ten masážní přístroj, no jo, je silná jako bejk. No tak pojď. Se ti nechce vědět, když jsi to viděl, co jsem s ním provedl. No, to se ti vůbec nedivím. Mě by se taky nechtělo. Tady je budovička. Jo. Napsat, jaký alerty mám za kolik peněz. Alerty jsou random. V podstatě až asi na 4-5, který jsou rare, tak všechny jsou na stejné úrovni, jo. To znamená, že je úplně stejná šance trefit alert slepici, žížalu nebo cokoliv. Stejně jako ten, který mě teď oznámil, že se musím mazat napít ze žumpy. Není to v podstatě odlišeno, bych to takhle řekl. Neví někdo, jestli Ježiš, to jsou krá... ale normálně to vypadá jak nějaký... Jak zase šestku musím, bože. Jaký mutant na poli. No, srostlý siamský kravičky. Nevíte někdo, jestli je tady někde ta žumpa, jestli jdu dobře. Ať zbytečně jako nemastím někomu, kde je poušť. Je to tak, no, můžete alertem prostě donatem v podstatě. Jinak ten alert nelze spustit, ano, je to donatem. Když by se vám chtělo, tak máte šanci právě mi to ještě nějak okořenit. Že musím vykonat nějakou akci, což byl právě ten alert, který začíná prostě sirénou. Jakmile siréna, není to nic dobrýho pro mě, no. A já kdybych tu někde viděl tu zatracenou žumpu. Chuť. Já si tuším, kde jsem, matně. Napravo podle mě bude za chvíli hrát. Tam na kopci, jenom fakt nevím, že by to byl potok. Kráva z Falloutu, pravda. Žumpa je napravo v lese, jezírko, jdu tam. Tamhle v lese.
Jo, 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 to je pravda. No, mňami, mňami. Už bych mohl přemýšlet nad tím. Vlastně, mám to žrát, když to víc vracím. Možná ne. Čím víc je člověk najedený a napitej, tím menší šanci má, že se pozvrací ze špinavý vody, jo. Tak pojď, pojď. V těch alertech je samozřejmě dáno to, aby se to dalo co nejrychleji, co nejsnáš jakože splnit, nebo nejsnáš, aby téměř vždycky jsem tu věc u sebe měl. Což se zrovna dneska stalo, že na pozici číslo 3 jsem zrovna nic neměl, ano. Ale si to se může stát, no. Snažím se, že ho na lutě co nejrychleji mít jako lut dobrý, není to tak, že bych nějak, nevím, schválně nebral něco nebo to. Vidíte, že to mám rozestavěný 1, 2, 3, 4 furt stejně, tak jako jsem to mýval, než že bych dával najednou nějaký jako ptákoviny na ty místa. Prostě je to jenom takový ještě další rušivý element, který by to mohl udělat zajímavější a zábavnější pro nás, pro všechny. No, bajonet, jo, to chci, to je mimochodem taky jako slušně silný, když takhle držím pravý tlačítko a F-ko zmáčknu. A on si takhle bodne. Utíkej. 66 step, 63 dokonce. Zajímavý co, možná jsem usnul a už jedu jenom na autopilota. 60, 61, cože? Je to normální, nebo ne? Co to je na tom poli? Zase šestka! Pětka, kámo! Já sám za sebe zvencnu opravdu. Skruš. Jo, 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 tamhle ten domeček. Tady někde musí být ta žumpa, já jsem to myslím i rybařil. Nebo je tady tím směrem víc vpravo, je ta žumpa. Takže tady. Vypadá jako přehrada, nebo spíš hráz teda, tak. No. No to je krása, tak to určitě nevypiju všechnu. Tak, já si... Co? Co jsem to zase zmáčk? No. Vyleju to, přeci nebudu špinit. Nebo nebudu to ředit s nějakou, nedej bože, čistou vodou, naplníme. No. AI to není, bohužel, nebo možná hele, ne, tady je takhle větev, to už jsem se divil tenkrát. Jo, tak na zdraví. Mňami, mňami. Dobrota. František. Dodna. Mňami, mňami. Tak. A já si naplním ještě jednu. A zkusím kouknout jenom tady takhle lehoulince zažumpovat. Ne, to on by to pustil, co? Kdyby nezbedánko a musel udělat dvě tempa. To on, nebo to drží v ruce? To už ani si nepamatuju, když jsem se rochnil přímo, že bych tahal nějaký bedánky z vody, ve vodě. Přeplav.
drží v ruce, jo, když dělá tempa, takže by to tam šlo fláchnout na ostrůvek. A to mě mrzí, že tu nic není zase, tyjo. Taky pěkný místečka. Jestli mě ta žumpová voda přivotráví, tak ono se to ukáže až za chvíli, jo. Ono to není jako instantní hned. Jdeme dál, pojď chlapče ještě. Nedrží, mystifikují mě, jo, falcony, no tak. Tak já nevím. Vidíte, to já taky pěkno sežeru každému. Houbeles se tamhle vytvořil. Bylo to mnou, nebo už tam byl? Jo, on je ještě schnilej. To tam úplně nemám, no, alert na to sníst schnilou houbu. Jelikož prostě to není tak častá věc, že abych to našel. Vlastně jo, to se udělalo kvůli mě, ty houby. Co? To mým okolí. Padal bednu námořní truhlu upustí. No, tak to vlastně není vlastně asi nic jiného už, viď. Až tak přemýšlím. Petře, buď pozdraven. Taky takový pěkný. Ježišmarja. Takhle mlhá hned. Já už jsem úplně vybzíkanej z toho. Mě vyděsí i prostě, že je tu mlha. Nevím, no jestli někdo z vás má podobný stavy, že se takhle prostě děsí věčně. Zase jsem to zmlal. Šestku musím. Chlapče, šestku jo, ne pětku. Pětka je nouzovka, kdybych se ničem netrefil. Takže jo, přesně si vlezu tak, abych tam neviděl. No tak. Je tam brána. Není poznat. Non-applicable, nevím. Asi tam nebude, no. Zase pětka, šestka. Tamhle to vypadá, tam je ale to ne, takový ten stan jeden. A určitě tam bude helma žlutá. Motorkářská. Všechny prachy schrábne Gustav. Ve třetíky moc krát 18 měsíců sponsoringu klobouček. To je rok a půl přesně, jestli se nepletu, což. Díky moc, děkuji, děkuji. Tak tamhle vezmeme poset. Protože když už ho vidím, tak co bych tam nevlez, že jo? Dreamer, buď pozdraven, no. Z začátku streamu to byla agonie, asi 5 životů na pláži, takových jako takových bojůvky menší, jedna větší, kde se uvěřilo, že v podstatě ukazatel tepu funguje. Tam to bylo až přes 130, že jo. To znamená, teď mám 66. No a pak jsem měl chvilečku výpadek internetu. Tradičně. Ale ten byl jako asi tak dvouminutkovej, takže mě to vyhodilo, stál jsem ve frontě 9. Tak jsem skočil na Livoníku, jelikož byl takhle požadaveček na ní. Wow. Skyrim.
Jak tam mají ty brýle, ne? Pod, pod tím. Není tohle vlastně trošku lepší než ta helma? Pan Pudink ti kupuje pivo za 20 korun českých. Pane Pudinku, děkuji pěkně, děkuji, děkuji. Proč bych si měl vzít zase tamtu? Protože z ní nebudu mít migrénu, jak mi to tam zakrývá ten pohled. Rozhodnu to, jdeme dál. Protože Josef, no, prostě. Hele, ale já jsem to stejně stočil zpátky, ne? Přeci když jdu tudy, tak dojdu za chvíli k tomu potoku. K té řece, myslím. Tak to je zvláštní. Ne, ne, prosím tě, já musím, ne. To zničí ta pětka. Já tam musím dát prostě ten dalekohled. Každou chvíli s tím někam čumákuju. Musím, no. Bych to KAčko radši zahodil. Já tam můžu dát. Ať tam můžu dát prostě ten dalekohled. Hektor stroje. No. S tou přilbicí pěknou. Kdybych asi na to vzpomněl, to jsem viděl už přecela dávno, no. Tohle nedělejte taky zase. Všechny prachy schrábne Gustav. No, Lubomíre, děkuji pěkně za sponsoring, děkuji. Zastavovat se takhle na Openu je dost velký nerozum, jo. To radši nedělat. Se v těchto místech po mně tenkrát vyběh medvěd tady. To vím, že bylo tady, že mě to překvapilo, co tu dělal takhle blízko. Tam jak jsem teďkon proběh, tak jsem viděl vlky, jak hodovali na kravce. Nebo jestli to nebylo tohle z to místo přímo, bylo to kolem tohohle hradu, já nevím z jaký strany teď. No. Myslím si, že by tam mohl někdo bydlet, ne? Na hradě přeci. Nějaký král. No. Utíkej, utíkej. Rozdělat oheň na Openu a minutu u něj stát nehnutě, jo. Jako oheň dá se říct, že se dá vyrobit téměř hned, že jo? No, ale zkusím se nad tím zamyslet a když tak implementuju. Kravský nápad to je a to se mi líbí, takže... se tam projdeš nebydlí tu, jo. Nikdo si to tu nepřivlastnil. Jo, teď já to mám nohy jako bejk. Jak tam mám ještě ten bajonet. A nic tu není. Sakra. Minka. Co se to stalo? Se nějak zbláznila citlivost, ale... Když to snížím, tak se sotva otočím. A
když to přidám, tak se zase otáčím moc. Broky. Zase běžím úplně bez rozmyslu, kdyby to byla past, tak už... Tak už to moje nožka jako pocítila. No, hele, co jsem říkal? Ta je tady vždycky. Vždycky jsem ji tady našel, tuhle z tu Hellmans. Je! Yeah. Jo. No, tak to tam asi musím, ne? Sakum prdum. Ale já musím nad... Co to je za zvuk zas? Co dělali ty boty? Musím velice přesně určit, kde ta zatracená helikoptéra je, protože je úplně dost možný, že já slezu a půjdu na druhou stranu. To se nesmí stát. Už se mi to stalo, proto musím být naprosto neomylnej. Tam, kam směřuje další strana toho zatraceného sezení tam, no. To bych musel být naprostý mimoň, abych tam teď netrefil. No, dokonce je to i vidět, no. Jeha. No, to bylo těsný. A tak aspoň jsi vyzkoušel, jak máš silný kosti, viď? No, ale fofrem tam. Vypadá to, že tam nikdo nebyl. Tím, jak tam byl ten zombík, anebo už tam někdo byl a hezky čeká, číhá. Až tam nějaký hlupáček jako já doběhne. Schválně si zlomit nohu, no, nad tím jsem taky přemýšlel. Jenom to není vlastně nic, řekl bych, že to je těžší než s tím napětím ze žumpy. Ta voda je prostě dost často, ale slomit si hnátu někde uprostřed lesa, to bych si musel prostřelit, ne? Prostřelit si nohu. No, že to si neprostřelím, to... No, on jednak je opatrný, aby si nic takového udělat nemohl. Jo, a ještě jedna věc, co mě s tou nohou vlastně napadla, proto se ji tam nedal. Když bych byl nějaký polochcíplej a chtěl bych si zlomit nohu, jo, tak bych se tím dost možná domrtvil. A to by úplně jako nebylo vončo. Podle čeho najdeš hlinu? Podle zvuku, kde, jak spadne. A kouř, no, potom. Jinak ty spawnovací místa jsou v podstatě stejné. Ježišmarja, ta myš, co mi to dělá? To vypadá, že si furt na něco stěžu a vymlouvám se. Já fakt nechápu, že nemůžu přejet z jedné strany na druhou. Kde jsi? Ergot. Týpku jeden. No, ukáž. No. No, to mám zničený. Jo, dokonce to mám fakt zničený, jo. Dobrý, tohle to na to tlabu. Oh. No, to zase taková hitparáda taky nebyla. Můžeš do tohohle z toho dávat... Ne, zásobník, no, který má... Ježiši!
Pan Puding ti kupuje Ádu 4x4 za 20 korun českých. Děkuji, pane Pudinku, děkuji pěkně. To je hodně mocný, no, tyhle ty auta, startování, fuj. No. Takže, když bych byl šikovnej, což vypadá, že nebudu. A, dobrý, no, tak já zahodím. Páčko jde pryč. Nedá se svítit. Jo, tu den tu ptákovinu tam můžeš dát přece. Jo. Rozbitá, tak to bych mohl vyměnit. Těžko, když to nemám. Už jsem to zahodil. Ale tohle jsou ty náboje. Počkej, 6. Tak, VSS má tlumič. Nebo já nevím, jak to, že já úplně do těch zbraní jako nedělám, spíš vůbec. A je to prostě tlumič, no, rovnou ta zbraň, nepotřebuje tlumič, tak tahle část tlumí tý zbraně a můžete z toho střílet. Jak se vám zachce, než to prostě nezničíte celou zbraň, no. Ale, hele, co to tady mám? To vypadá na nějaký překvapeníčko, možná z nějaký žumpičky. Žumpy už zapracovala. Já si myslím, no. Hnědej poplach je to. Ještě jsem si vzal ty hnědý kalhoty. Hele, spoj. Tak je to 41,69 DEčko. Bylo to jediný, kde bylo, řekněme, ráno. Ale bylo tam 19, ne, 20 hráčů zhruba. Je, yeah. No. Ale jak to z něj lítá. Chudák. No, tak to není úplně dobrý. Nicméně... je to ta žumpa, no. Já se vracím takhle dozadu. Tady v těch místech občas bývají bejzičky, no, postavený. Je to takový okraj, kam se moc nechodí. Co by tu kdo dělal? Tu má tenhle server právě, jak jsem říkal, moc lidí to nebylo, takže jsem tušil, že ta interakce se asi úplně nepovede, přestože nejsem odpůrce, ale... Přátelé, kamarádi, blížíme se do finále a budu rád, když tam fláknete palec na tohle z toho video, pokud... cítíte, že to nebyl promarněný čas a že jste se aspoň trošku bavili. U mé agonie. A protože tady už přede mnou nic dál není, krom nějakého jenom cestování a jsem tam si zazvracím, jo, trošičku. Si myslím, že tohle co bych ještě normálně rozdejchal, jo, že to dá prostě samo za chvíli pokoj. Tak se blížíme asi do finále. Jo, ve vzduchu jak... lano na zemi jak plachta, no, co to je, ano. Karlsson, určitě koukni po streamu na full záznam. Záznam bude dostupný zhruba do nějaký půl hodinky asi, s tím, že nebude v plné kvalitě, ale až zítra bude přechroupaný YouTubem, kdyby to mělo prčet na plný poule. Tím pádem... no, to je asi, co víc jsem k tomu chtěl říct. Tím pádem nic. Vy už jste na to zvyklí, vy už víte, jak to chodí, že jo? A já tady vykouknu ještě ven. Půjdeme do Hajad.
Hello. Já se omlouvám, tak ho občas zazývám. Prostě někdy to nejde ovládnout a asi úplně nemám chuť u sebe házet nějaký energetiáky nebo něco takovýho. Je to takhle občas dlouhej den, no. Přeci jen stávám kolem 5:12, no. Pravidelně, takže tím nechci brečet, jenom chci říct důvod, proč to nedokážu občas ovládnout. Tak. Pane Porinko, jak píšeš, je to tak, takže někdy příště. Přátelé, kamarádi, chtěl bych vám moc poděkovat všem, co jste se koukali, všem, co jste dali palec, všem, co jste nějakým způsobem podpořili tento kanál. Velice si toho těším. Doufám, že jste se bavili, jsem rád, že jste na sebe byli hodní, že jste si tady hezky psali, hezky jste vysvětlovali mé polopravdy a lži nechtěně řečeny v domnění, že jsou 100% pravda. No a pro dnešek je to všechno. V úterý ještě nevím, jaká pohádka bude. Nebo takhle, v sobotu pro všem, kdo jsou sponzoři, ještě nevím, jaká bude pohádka. Možná, že to bude, nevím ještě. No, to se nechte překvapit, jinak ven bude zase v úterý. Příští čtvrtek by to mělo být, zase streameček. No a to je pro dnešek skutečně všechno. Takže já vám moc děkuju, mějte se hezky. Užijte si víkend. Dobrou noc. Díky. Ahoj.